Já to ČTD budu zastavovat, já budu potom mít jakoby nějaký dobrý večer. Potom. Do prezidentských voleb zbývá pouhých 5 dnů a Česká televize vám právě teď nabízí super debatu kandidátů na prezidenta. Vysíláme odsud z historické budovy Národního muzea v Praze, jednoho ze symbolů české státnosti a kultury. Kámo, tohle toho moderátora miluju. Milane Gigaček prostě. V první části večera budou diskutovat ti, kteří přijali naše pozvání. I té další se budou účastnit všichni. Šestice kandidátů bude moct klást otázky těm, kteří se v průzkumu volebního potenciálu umístili na prvních 3 místech. Jdem. Jde slyšet? Jdeme to. Skvělý. Já tady v sále Národního muzea vítám také publikum, to znamená ti, kteří přišli podpořit své vlastní kandidáty. Sorry. Ještě jednou dobrý večer všem. Našimi hosty jsou Tomáš Zima, vystudovaný lékař od roku 2001, profesor lékařské chemie a biochemie na Univerzitě Karlově. Od roku 2014 byl 8 let rektorem této univerzity. 56-letý Tomáš Zima kandiduje na základě podpory 13 senátorů. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobře. Marek Hilšer je senátor, místopředseda výboru pro sociální politiku, pedagog a vědecký pracovník. Je mu 46 let a na post prezidenta kandiduje podruhé. V prezidentských volbách kandiduje s podporou 13 senátorů. I vám dobrý večer. Dobrý večer všem. Karel Diviš, 46-letý zakladatel a šéf technologické firmy, bývalý sportovní redaktor České televize. Kandiduje jako občanský kandidát s podporou více než 50 tisíc podpisů občanů. Dobrý večer. Dobrý večer všem divákům. Jaroslav Bašta je poslancem za SPD. Právě Bašta, 20 poslanců tohoto hnutí stojí za nominací 74-letého politika a bývalého diplomata na prezidentský úřad. Před rokem 1989 patřil k signatářům Charty 77. Dobrý večer. Dobrý večer. Tam vypadá chudák jak NPC ze Skyrimu. Josef Středula je předseda Českomoravské konfederace odborových svazů, kterou vede od roku 2014. 55-letý Josef Středula je nestraník, na post prezidenta kandiduje na základě podpory 11 senátorů. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Honzik takovej středovej. Pavel Fischer, 57-letý senátor, předseda výboru pro zahraniční věci, obrany a bezpečnost. Bývalý diplomat. Na post prezidenta kandidoval již před 5 lety, kdy skončil 3. Kandiduje na základě podpisů 30 senátorů. Dobrý večer. Dobrý večer. Danuše Nerudová v letech 2018 až 2022 byla rektorkou Mendelovy univerzity v Brně, kde také vystudovala obor hospodářská politika a správa. 44-letá profesorka se uchází o post jako občanská kandidátka na základě podpisů více než 82 tisíc občanů. Dobrý večer. Dobrý večer. Petr Pavel, voják ve výslužbě, 61-letý Pavel působil mezi lety 2012 a 2015 jako náčelník generálního štábu České armády a od června 2015 byl 3 roky předsedou vojenského výboru NATO. Kandiduje jako občanský kandidát s podporou více než 81 tisíc občanů. Dobrý večer. Dobrý večer. Také vypadá, že toho má plný zuby mezi náma. No do prezidentské debaty byl pozván také kandidát číslo 7 Andrej Babiš. Ten ale zvolil strategii, že bude vás, diváky České televize a většinu z vás, uchazečů o prezidentský úřad, kteří jste tady v Národním muzeu, ignorovat před prvním kolem volby. Chtěli jsme mu dát prostor představit své vize i kvůli tomu, že zítra by měl soud vynést rozsudek jeho dotační kauze, kde mu jako obžalovanému státní zástupce navrhuje 3letou podmínku a 10 milionů korun pokuty. Jeho stuleček, který zůstane prázdný, pokud by se to třeba v následujících 2 hodinách nerozmyslel a nepřijel se mezi nás. Zase, ty vole. Tak, pojďme na první otázky. Paní Nerudová, proč si myslíte, že zrovna vy máte být prezidentkou, když jste dosud neskusila žádnou volební nebo volenou funkci, lépe řečeno, proč by vám měli voliči věřit, že vám nejde jenom o osobní ambici, ale o to sloužit téhleté zemi?
Protože jsem díky Bohu drtivou část svého života žila už ve svobodě. Jsem zástupce generace, která se hlásí o slovo, nechce sedět v koutě, chce se aktivně zasadit o to, aby naše země byla lepší. Jako ženě a mámě mi jde o to, aby v této zemi chtěli žít moje děti. Chtěla bych, abychom byli moderním státem a moderní společností. Pane Pavle, co vás odlišuje od ostatních kandidátů? Hrozně obecný. Celý život jste byl vojákem. Jak přesvědčíte lidi, že vám nebude neskušenost, řekněme v úvozovkách, s civilní funkcí chybět? Že dokážete přesvědčit lidi, že i voják může být prezidentem? Já věřím tomu, že nebudu muset přesvědčovat o tom, že i voják je občanem, protože žije v civilním prostředí. Voják v tom vojenském pouze pracuje, takže i já jako voják jsem chodil nakupovat a žil jsem běžnými problémy jako všichni občané. Navíc jsem sloužil v zahraničí, takže kromě toho, jak se žije občanům u nás, jsem měl možnost vidět i jak se žije občanům v mnoha jiných zemích a taky v těch zemích, které jsou postižené válkou. Takže si dovedu velice dobře představit, jak a které problémy občany pálí. Pane Fischere, stojíte vy osobně i o voliče, kteří se výrazně rozcházejí s vašimi hodnotami a politickými názory, například chtějí vystoupit z Evropské unie nebo podporují Vladimíra Putina? Ano, kandiduju na prezidenta České republiky a prezident je tady pro všechny, to znamená i pro ty, kteří s ním nesouhlasí. V těch zásadních otázkách národní suverenity nebo bezpečnosti, naším garantem naší bezpečnosti ale není Vladimír Putin. To bychom se se zlou potázali. Je to vlastně Severoatlantická aliance. Jsme členskou zemí Severoatlantické aliance. Jsme členským státem Evropské unie. A tato společenství jsou naší kotvou, jsou zdrojem naší prosperity. A já jako prezident se svým programem kandiduji v tom smyslu, abychom posilovali spolupráci a abychom v rámci tohoto společenství byli také platným členem, který se umí ozvat a hájit svoje zájmy. Pane Hilšere, vy kandidujete už jste v čele hnutí, které jste založil, abyste dostával příspěvek od státu. Co výrazného jste vy nebo vaše hnutí za 4 roky v Senátu udělal, abyste přesvědčil voliče, že byste byl v téhleté nejvyšší politické funkci přínosný? Tak já jsem v Senátu jako místopředseda výboru pro sociální záležitosti bojoval za lidi, kteří se potýkají v dluhových pastích. Já si myslím, že dluhová epidemie, která zde byla částečně i rozpoutána díky přispění politiků, je něco, co musíme v České republice řešit. Toto já řeším v Senátu. Já jsem také v Senátu bojoval za to, aby Česká republika byla sebevědomá země. Abychom nepodléhali v otázce energetické například tomu, aby se v České republice nestavilo pomocí Rosatomu. To je další věc, o které jsem já v Senátu velmi intenzivně hovořil, abychom byli země hrdá a pestrá. Já jsem také podpořil občany ve svém obvodu, kteří bojovali proti developerům a stále proti ním bojují, protože chtěli, aby jejich město vypadalo dobře, aby jejich zájmy byly také vyslyšeny a bohužel to se nedělo. Takže tímto jsem prospěl občanům a dále jim také chci prospívat. A neudělá toho středu, náhodou líp z toho jako senátu? Celoživotní odborář, seriózně. Hájíte primárně zájmy zaměstnanců. Jak budete hájit práva a zájmy zaměstnavatelů, živnostníků, proti nímž se celý život vymezujete? Co se týká těch poctivých, tak budu hájit jejich právo. Dělám to celý život také, protože ten poctivý opravdu má být vyzdvihován, ať už je to malý živnostník, ať už je to zaměstnavatel velký, malý nebo střední. Ale taky budu poukazovat na chování některých darebáků a v tomto případě jsem rád, že při jedné super debatě, kterou jsme měli s našimi spolukandidáty, jsem poukázal na společnost Agrofert zde nepřítomného člověka, který nechce ani s občany mluvit. A poukázal jsem na to, že tehdy 3. ledna nabízel za 16 380 korun hrubého práci ve firmě, kde je chlad 8 stupňů, dvousměnná práce ano. A možná v sobotu i v neděli také. A v tu chvíli hned odpoledne došlo k nápravě. Hned odpoledne došlo k tomu, že ti zaměstnanci, kteří by tam přijali, dostanou o více než 1 000 korun více. Neboli já si myslím, že síla slova kohokoliv z kandidátů, že síla slova je nevídaná. A když mlčíme, tak to nedosáhneme. A Josef Středula celý život dělá to, že chrání ty poctivé. Budu to dělat vždy, bez ohledu na pozici člověka, jehož se to bezprostředně týká.
Pane Bašto, na billboardech máte heslo, že odvoláte vládu. To je s jako prominutím nesmysl, zajímavý, protože ale podle ústavy prezident nemá pravomoci odvolat, jak se mu zlíbí, a jednalo by se o puč nebo o státní převrat. Ale z jiného pohledu tahle ta otázka mě zajímá. Když tady nemáte respekt k výsledku těch voleb sněmovních, parlamentních, budete respektovat výsledek těch prezidentských, ať už bude jakýkoliv? Já v tomto případě hájím zájmy 2/3 našich občanů, kteří si myslí, že tato vláda je asociální. Jakých 2/3? Proto říkám, že budu-li zvolen, tuto vládu odvolám. A nesmysl nemůžeš to odvolat vládu? V ústavě je to napsáno velmi jednoznačně. V článku 62 je naprosto jasné, že prezident jmenuje a odvolává premiéra. To znamená, že vláda se nezodpovídá poslanecké sněmovně, protože ten problém je trošku složitější. Kdybyste tu ústavu dočetl dál, tak byste se dočetl podmínky, za jakých vzniká vláda, za kterých končí. Prezident nemůže jen tak z ničeho nic, jak se mu zlíbí, odvolat vládu. Prezident musí působit také jako poslední pojistka. A jestliže tady máme vládu, která zadlužuje zem takovým způsobem, že nám hrozí dluhová spirála, která může skončit krachem. No a Andrej dělal musí co? Musí být nějaká síla, která ho zastaví. To je váš názor. Ta původní otázka zněla, zda budete respektovat výsledek prezidentských voleb, ať už bude jakýkoliv. Budu respektovat výsledky prezidentských voleb, samozřejmě. Zimo, na rozdíl od těch, kteří je manipulují veřejným míněním. Prostě Bašta říká, volte mě a bude prdel. Názoru, lépe řečeno, jaký by prezident být neměl, podle vašeho názoru? Tak já jenom bych chtěl říct, že lhát se nemá a prezident nemůže odvolat vládu. S vládou nemusí souhlasit, může na ní tlačit, může vyvíjet tlak přes politické strany, let's go, ale lhát se nemá a nemůže prezident odvolat vládu. A co se týká, jaký by prezident neměl by být sebestředný, neměl by žít izolovaně od lidí, neměl by ignorovat výsledky voleb, neměl by se povyšovat na ostatní a měl by být takový normální člověk, který se setkává s lidmi napříč zemí. Jo. Pane Diviši, vy jste bývalý sportovní komentátor, jste zároveň takhle majitel IT firmy, v obojím jste začínal od píky a vypracoval jste se. Teď jdete opačnou cestou, proč se chcete politickému řemeslu učit v té funkci úplně nejvyšší? Tak vy jste to řekl správně, já jdu od píky i v této prezidentské kandidatuře. A doufám, že jsme se tady dnes sešli všichni kvůli tomu, abychom se konečně začali bavit o tom podstatném, kdo z nás a proč by se měl stát prezidentem České republiky. Má to být pán, který tady měl být a nepřišel, a odpusťte mi jedno ostřejší slovíčko, to je skutečně takový srab, že se bojí přijít do celostátní televize země, srab, které má jednou vládnout. To je ostrý slovo? Hrdání, vámi, všemi námi, co tady stojíme. Má to být pan generál Pavel, který byl celý život si hrál na vojáka a ve chvíli, kdy dosáhl svého maxima, tak udělal co? Tak dezertoval do žvanírny, která se říká vojenský výbor NATO. A má to být paní Nerudová, docela sympatická dáma, ale co udělala? Falešně využila LGBT komunity k tomu, aby se vůbec stala kandidátkou. A můžeme si povídat, můžeme si o tom myslet. Okay, co chceme. Ale máme také všichni strach, aby se potom nějaké prezidentské milosti na hradě neprodávaly jak vysokoškolské tituly. Já doufám, že o tom se dneska budeme bavit s respektem ke všem vašim otázkám. Okay, tak to je úplně jak hovado. Je vidět, že jste rozjel. Šlápnu na plyn hned první zatáčce. Pane, let's Pavle, go! Prosím, reagujte a pak paní Nerudová. Nezlobte se, ale já na takovéhle věci reagovat nebudu. A pan Diviš, řečeno sportovní terminologii, sundal rukavice, já ještě nechám. Paní Nerudová? Já to nebudu házet špínu na ostatní kandidáty. Já si myslím, že tu máme všichni jeden společný cíl, a to je zvolit prezidenta, který bude reprezentovat tuto zemi. A toho nedosáhneme tím, že tu na sebe budeme kydat špínu, takže já ty rukavice taky nesundám. Pane Fischer, vy jste chtěl reagovat ještě na začátku na předpokládám pana Baštu, prosím. Dovolte mi jenom krátce reagovat na slova pana poslance Bašty. On totiž říkal, že by jako prezident odvolal vládu. Pokud by to skutečně prezident udělal, a nechci mu teďka kazit radost nebo házet hračky do kanálu, ale kdyby to skutečně prezident udělal, tak druhý den o tom jednáme v Senátu s ústavní žalobou, kterou předkládáme, protože by prezident se dopustil hrubého porušení ústavy. Tady opravdu je potřeba, abychom hlídali pravidla hry a abychom vlastně říkali tak, jak to v ústavě stojí. Děkuji za tuto možnost reagovat. Tak posuňme se dále, z tohohle není hlavní téma večera. Včera je hrazně mě by zajímalo,
od začátku existence České republiky mělo Česko 3 prezidenty. Kdo je z těch prezidentů, kteří byli anebo stále jsou v úřadu, vám nejbližší? Zkusme hlasovat. Můžete zvednout ruku ti, kteří považují za nejlepšího nejbližší prezidenta Miloše Zemana? Klaus, protože to je úplně kokot. Václava Klause? Takhle bych to asi vzal, jako jo. A Václava Havla? No, všichni řeknu Havla, no. Děkuji, není vás tolik, abych si nedokázal ověřit, že jste nehlasovali dvakrát. Jak je vaštá obama, no. Tak, pane Fischere, vy nastoupíte po 10 letech, pokud byste se stal prezidentem, prezidentství Miloše Zemana. V čem byste na něj chtěl navázat? Miloš Zeman se zabýval ústavou způsobem, kdy ji vlastně systematicky porušoval. A v tom bych chtěl udělat radikální změnu. To znamená ústavu dodržovat. V čem navázat? Věru nevím. Určitě bych trávil mezi občany naší země hodně času, ale tím bych vlastně navazoval i na Václava Havla, který pro pamětníky, jenom připomínám, mezi občany v regionech také trávil mnoho času, něco o tom vím. Skutečně není nic, kde byste chtěl navázat na Miloše Zemana? Právě to cestování mezi občany do regionu je jedna z těch věcí, která je možná spojovala Miloše Zemana. To jsem právě připomněl. Ano, na to je potřeba navazovat, ale není to nic nového. V tradici naší republiky najdeme dokonce, že takto cestoval třeba i Tomáš Garrigue Masaryk velmi často. Pane Pavle, který pozitivní prvek podle vás tady zanechal Miloš Zeman? Na té domácí scéně asi vztah k armádě. Neříkám k obraně, protože naopak svým vztahem k Číně a k Rusku tu naši obranné schopnost zase narušoval. Ale zasazoval se o to, aby rozpočet na obranu neklesal pod ta 2%, ke kterým se nakonec on sám zavázal, když jsme spolu byli na summitu ve Walesu v roce 2014. A pak také se zasazoval o naplňování našich závazků v NATO, o to, abychom se zodpovědně účastnili i zahraničních misí. A v té zahraniční rovině zřejmě asi vztah k Izraeli, to bych možná hodnotil jako pozitivní. Jinak bych si dokázal těžko něco představit. Pane Bašte, byste byl jediný, kdo zvedl ruku tady, když jsem zmiňoval jméno Miloše Zemana. Byl zase jste Bašta zároveň disidentem, signatářem Charty 77 a byl jste právě ve vládě Miloše Zemana. Znamená to, že vám je bližší v těch věcech než Václav Havel? Já v tomto případě právě navazuju na to, považuji za velmi významné to, co Miloš Zeman udělal před 10 lety. Tehdy došlo v roce 2013 k politické krizi a šlo o to, že by měl odstoupit premiér Petr Nečas. Miloš Zeman mu pohrozil, že použije článek 62 ústavy České republiky a že ho odvolá. V tomto případě Petr Nečas, který to přiznal veřejně, odstoupil sám. Takže nebylo zapotřebí toto udělat. A to upozorňuji na to, otázka, že tenkrát víte, že jsem se ptal na Václava Havla a Miloše Zemana. Vláda Petra Nečase měla ve sněmovně podporu 118 hlasů, nejenom 108 jako tato. Pane Středulo, Václav Klaus dostal nejvyšší státní vyznamenání, řád Bílého lva od Miloše Zemana. Václav Havel také díky zákonu speciálnímu. Udělíte řád Bílého lva Miloši Zemanovi, pokud byste byl prezidentem? Ne, neudělím. Stávající prezident je nositelem těchto vyznamenání, mají propoučené a ukončením jeho funkce skončí. Nemám důvod udělovat prezidentům ocenění. To znamená, že si nevážíte jeho práce? Ale to, že si vážíte třeba některých částí jeho práce, ještě neznamená, že je to důvod pro udělení státního vyznamenání. A já si myslím, že ten důvod není. Těch předlo mluví strašně dobře, já jsem pak překvapený. Sluší se poděkovat Miloši Zemanovi, který pracoval jako prezident 10 let? Já si myslím, že se sluší poděkovat z titule funkce nově zvoleného prezidenta. Škoda, to je čurák, no. Odcházejícímu škoda, a prezidentovi. To je norma, kterou bychom v civilizované společnosti měli dotržovat. Státním vyznamenáním? Já bych panu prezidentovi státní vyznamenání neudělila a řeknu vám za to. Za co? Za to, že tu roky bagatelizoval ruskou hrozbu, že roky bagatelizoval práci tajných služeb, že roky odmítá udělit nebo povýšit do funkce generála pana Koudelku. Za to všechno bych mu státní vyznamenání neudělila. Pane Diviši, Miloš Zeman se orientoval na východ, na Rusko, na Čínu, ale i na střední Asii, což je oblast, která je blízká i vám. Máme jako Česko rozvíjet obchodní vztahy se zeměmi, které prokazatelně porušují lidská práva? Máme určitě rozvíjet vztahy se zeměmi, kde jsou obrovské příležitosti pro české firmy.
jako třeba jenom Čína. Komunikací i se zeměmi, kde samozřejmě se poruší lidská práva, můžeme dosáhnout toho, že se s těmi lidmi bavíme a že třeba změní také názor. No jasně. Ale já bych se ještě vrátil... Třeba Katar. Počkejte, znamená to... Počkejte, neutíkejte. Let's go, kámo. Znamená to, že byste obchodoval s těmi zeměmi, která poruší lidská práva. Ano, snažil bych se samozřejmě s nimi na těch státních návštěvách i tato nepříjemná témata otevírat, jako se snažím tady otevírat ta nepříjemná témata. Z té takzvané svaté trojice jsou tady pouze dva zástupci a všichni jsou masírovaní tím, že musí vyhrát někdo z nich tří. Já se ptám, proč? Chceme skutečně, aby v této zemi veškerou moc, to znamená parlament, senát, prostřednictvím těchto prezidentů, případně ústavní soud, ač nebo ovládla jedna parta, abychom se pak obávali toho, co se děje třeba v Maďarsku, že skutečně ta moc bude soustředěná. O to tady jde, o tom se pojďme bavit. Tohle je dobrý point. Jestli je to skutečně ta cesta, aby vyhráli vládní kandidáti. Ale podle nej fakt hrozně hloupě. Příležitost přesvědčit své vlastní voliče, aby ten hlas dali vám a ne někomu jinému. Pane Zimo, prezident Zeman před válkou vystupoval vstřícně vůči Rusku, a to i v tak citlivé kauze, jako byly Vrbětice. Z vašeho pohledu, nebylo tohleto už proti zájmům České republiky? Tak určitě toto bylo na hraně jednání, protože určitě prezident Zeman měl informace bezpečnostních sil a podobně, takže pokud samozřejmě se něco odehrává nepravého na našem území, tak prezident jistě je informován a jeho postoj by tady měl být mnohem razantnější. Takže mu dáváte za pravdu? Mm-hmm. Dáváte prezidentu Miloši Zemanovi za pravdu? Já dávám za pravdu, že měl konat razantní vůči tomu, aby ta informace a rozřešení bylo rychlé a razantní, no znamená, nemůžou nám tady operovat cizí rozvědné služby a provádět nejspíše útok ve Vrběticích, jak vyplývá z informací, které jsou veřejně dostupné, a prezident má ty informace, by měl mít samozřejmě z tajných služeb, my je máme jenom z médií. Zachoval byste se v roli prezidenta jinak než Miloš Zeman v této citlivé věci? Určitě ano, hlavně bych komunikoval s těmi bezpečnostními strukturami, které vám mají dát přesnou informaci. Od nich bych tu informaci chtěl, případně od služeb našich spojenců. Pane Hilšere, spáchal Miloš Zeman podle vás nějaký zločin, vydržte pane Fischere, prosím, který by se měl po jeho odchodu z úřadu vyšetřovat? Já nevím názory o žádném zločinu, který by Miloš Zeman spáchal, ale tady už byla vyjmenována celá řada věcí, kdy opravdu se ukazovalo, že Miloš Zeman hrubě porušoval ústavu a shodl se na tom i Senát. Takže možná bych nepoužíval tak ostrá slova, co je zřejmé, a to já bych chtěl zdůraznit, že Miloš Zeman dlouhou dobu ohrožoval bezpečnost naší země právě díky tomu vztahu k Rusku, vztahu k Putinovi. On zval v určité fázi Putina už poté, co vtrhli na Ukrajinu, tak ho zval do České republiky na Pražský hrad, a dnes se ukazuje, že pochybil. On sám to přiznal, já nevím z jakého důvodu, jestli opravdu se mýlil, ale vždycky o sobě mluvil tak, že ty věci zná, že jim rozumí. Ale já jsem rád, že Miloš Zeman nakonec přišel na to, že udělal chybu, že i my občané, kteří jsme kdysi protestovali proti jeho krokům, takže uznal, že jsme měli tehdy pravdu. Pane Fischere, prosím, jste chtěli. Marek je takový strašný pohádka. Děkuji za tu možnost. V čem je ta vrbětická kauza tak důležitá? Tam se jednalo o působení cizí moci na našem území, dokonce ozbrojených sil Ruské federace v Moravských Vrběticích. A prezident republiky tam velmi vážně ohrozil bezpečnost České republiky, protože se choval neloajálně vůči vládě, která ten problém musela řešit. A protože prezident při ujímání se úřadu slibuje loajalitu nebo věrnost České republice, on se vlastně choval neloajálně. A tady je potřeba, abychom se tím zabývali. V Senátu jsme se tomu věnovali několik měsíců. A je to zločin nebo ne? Byl to zločin, byl to projev prezidenta, který pracoval pro cizí mocnost a nehájil zájmy České republiky. Mělo by se toto vyšetřovat po konci jeho mandátu? Ano, dopustil se tam například vyzrazení utajovaných skutečností z utajovaných spisů, nebo vyzradil
skutečnosti z vyšetřovacího spisu vyšetřované straně. Teďka o Ruské federaci. Paní Nerudová, byste chtěla reagovat, prosím. Já jsem chtěla reagovat ještě na tu lidskoprávní agendu. Pokud bych byla zvolena prezidentkou, tak lidskoprávní agenda je něco, na co bych kladla velký důraz. Já si nemyslím, že máme bez omezení obchodovat se zeměmi, které porušují lidská práva. A myslím si, že je potřeba skutečně otevřít téma Číny, protože Čína je jednou z největších bezpečnostních hrozeb pro nejenom Českou republiku, Evropskou unii, ale pro celý globální svět. A myslím si, že co to znamená konkrétně, že pardon, že vás skáču do řeči, ale že byste neobchodovala s Čínou? Já si myslím, že je na čase, abychom začali hovořit o tom, že musíme omezovat export některých technologií do Číny, nemůžem. Tak jak to dělá Německo, nebo jak to začalo dělat USA, protože takže obchodovat, ale. Ale my jsme USA. A měli bychom si vydefinovat pro nás strategické oblasti, ve kterých prostě budou existovat omezení. Protože COVID nám ukázal, co může způsobit to, když se ženeme za levnou pracovní sílou a podceňujeme bezpečnostní riziko Číny. No, zdá se, že tohle je téma, které vás nenechává chladnými. Já jsem za to rád, tak pojďme. Pane Bašto, prosím, pak pan... Jako jsem rád, že mám vlastní názor, ale to nejde tohle prostě, sorry. Senátora Fischera. Víte, v právním státě se, jestli někdo spáchal zločin nebo ne, tak to nakonec určuje soud. A jestli se nemýlím, tak ta obvinění padla i ze strany prezidenta Miloše Zemana vůči senátu nebo vůči některým senátorům, kdy se vyslovil tak, že v době, kdy on onemocněl, tak se pokusili o ústavní půjč. Jste zajímavě spojil, pane Hilšere, prosím. Já bych chtěl připomenout opravdu to téma bezpečnosti, bezpečnosti České republiky, ale i bezpečnosti Evropy ve vztahu k těm diktátorským zemím. A to samozřejmě, jak se týče Číny, tak třeba i Ruska. My dneska vidíme, že nemáme léky, protože se vyrábí někde v Číně nebo někde v Indii. My vidíme, že Čína skupuje po světě i v Evropě přístavy a že se chystá na to, že určitým způsobem posílí svoji moc. A my tady budeme mít do budoucna opravdu velký problém. Takže Marku, na to musíme myslet. Musíme myslet na to, že nesmíme být závislí nad těmito zeměmi a proto třeba je nemáme moře. Nutné hovořit i o tom, zatím, jaká bude u nás energetická strategie. Já sázím na to, že bychom měli jet po lince obnovitelných zdrojů, které budou patřit všem občanům, proto je potřeba je podporovat tak, aby každý občan v České republice mohl vyrábět elektřinu pro sebe, aby mohl elektřinu sdílet. A to je součástí celé té koncepce i bezpečnosti. Takže tohle já bych byl proto, aby každý občan v České republice si mohl na svoji chatu, na sídlišti, kdekoliv dát svůj solární panel, aby mu na to stát přispěl, aby se ta energetika vlastně demonopolizovala. Prospěje to celým lidem, ale prospěje to i naší nezávislosti. A pojďme, já vím, že už jsme se do toho dostali, neřešme Miloše Zemana. Já myslím, že Miloš Zeman zde 10 let působil, nyní odchází, je to už minulost. Ano, ta základní otázka byla, jak byste se lišili od předchozího prezidenta. Takže pojďme na to. Celým večerem se nám tady polyne jedna linka, ano, já vás vnímám, se nám povede jedna linka, to je to, co s tím prezident může udělat. Zajímavá témata, ale otázka, jaká je pravomoc té konkrétní věci pana prezidenta. Ano, četeme horší zvuk než já. Ještě na tohleto bezpečnostní kolečko? Nechtěl. Nechtěl? Ne. Nevyužijete prostoru? Ne, já myslím, že k tomu není co dodat, děkuju. Tak, pane Diviši, pan Středula, pan Zima. Okay, já jsem chtěl reagovat na paní Nerudovou. Víte, paní Nerudová, já jsem v pátek potkal svoji nejlepší kamarádku a ona mi řekla, že bude volit vás. Já jsem si zeptal, proč, Jitko? Karle. Říká, tebe znám Karle. X léta, vím, že seš dobrý. Karle. Ale paní Nerudová má lepší vize než ty. A vy skutečně máte vize. To já uznávám. A naprosto idealistické vize. To je jak s těmi lidskoprávními věcmi v Číně. Ani já nejsem happy z toho, že Ujgurové vlastně na tom nejsou dobře. Ale ty ekonomické, vy jste ekonomka teoretička. Vy samozřejmě říkáte, že tady budeme budovat eurofederalizaci a že odebereme České republice vlastně ty práva, abychom mohli třeba udělat právo veta. V ideálním světě by to fungovalo bezvadně, ale ta Evropská unie v tuhle chvíli se střílí sama sebe do nohy. Ať už je to Green Deal, ať už je to euro, ať už to jsou migranti. Takže vize máte. Karla mě vás rozbrečel, myslím, že máte naprosto špatné vize. Pane Nerudová, chcete krátce reagovat? Má pravdu, jestli mohu, ale podává to hrozně, kámo. Já
bych chtěla jenom říct, že to právo veta právě v tuto chvíli v Evropské unii platí právě proto, aby nemohl být přijmout jakákoliv směrnice nebo opatření, se kterým by některý členský stát nesouhlasil. Ale vy říkáte, že se ho máme zbavit, že chcete přejít na většinové právo. Já hovořím o tom, že Evropská unie nejdřív musí zreformovat svoje instituce a procesy, protože nereaguje úplně pružně a teprve potom může začít diskuze o změně hlasování v Evropské unii, ale dříve ne. A já mám ideu, aby Česká republika byla zase nejlepší zemí v Evropě nebo na světě, prosím. I bez Evropské unie. Já vidím, rád, že jste teď přerušil ten dialog, protože si myslím, že téma bezpečnosti České republiky pro budoucího prezidenta České republiky přece musí být jedno z velkých témat. Česká republika byla za posledních několik let vystavena kybernetickým útokům. Česká republika se dostává také do situace, že nejen z zemí, o kterých tady hovoříme, ale i z jiných zemí hrozí, že může mít problém s dodávkami důležitých komodit pro ekonomiku českou, pro zdraví českých občanů. A to si myslím, že prezident republiky jako vrchní velitel ozbrojených sil, člověk, který může docházet na jednání Bezpečnostní rady státu, má svého vojenského přidělence, který koordinuje některé činnosti, tak si myslím, že je jednou z velmi důležitých osob v rámci České republiky, který za právě bezpečnost nejen zodpovídá, ale má možnost do ní vstupovat. A já si myslím, že toto bude obrovité pole v té neklidné době, která nás čeká, aby prezident republiky byl nesmírně aktivní. A zároveň, poslední poznámka, prezident republiky je součástí legislativního procesu a když bude 8. března inaugurován, tak už měsíc a půl bude běžet debata na téma státního rozpočtu na rok 2024, kdy má být poprvé dosaženo po dlouhé době 2% výdajů na obranu a na bezpečnost ze státního rozpočtu. To bude obrovité téma a jestli ho nezvládneme, tak se může stát, že budou ty problémy ještě větší. Takže co se mne týká, ta budoucnost je extrémně důležitá bez ohledu na to, jak se k tomu choval, či chovali minulí členové vlád, či prezidenti. My se dostaneme k tomu, co v úřadu uděláte jako souhlasím, první, pane Zimo, tady bude mít asi potom právě zase generál. Na to je otázku bezpečnosti určitě zareagovat, protože lidé mají strach, obavy z války a z nebezpečí, které je nedaleko od našich hranic. Ale také si musíme nalít čistého vína. Česká republika z hlediska bezpečnosti a postavení vůči velmocem, jako je Čína, Indie, Rusko, kde je to 1,2, 1,3 miliardy a my jsme 10,5milionová země, může mít respekt jedině tehdy, pokud bude součástí pevných aliancí, jako je Evropská unie a NATO. Pokud se týká nedostatku léků, tak je to samozřejmě otázka silného biznesu, kdy z Evropy 80% v posledních letech výroby účinných látek byla právě přesunuta za biznesem těch světových farmaceutických firm do Indie a do Číny. Přičemž už jsme se přesvědčili v Číně v případě covidu, v Indie, preferovala svůj vnitřní trh. Tady už jsme měli takovou zkušenost rok a půl. Ale co s tím má společného pravomoc má prezidenta? Má s tím pravomoc prezidenta, ne, ale musíme si říct, že tady musíme vyvíjet v rámci Evropské unie to, tak, aby jsme vyvíjeli nebo aby jsme vyráběli účinné látky pro občany Evropské unie na území Evropské unie. Tak mi řekněte, pane Zimo, pokud byste se stal prezidentem, ale co by byla vaše první agenda, první krok, který byste učinil? Moje první agenda by byla, že bych se setkal s panem premiérem, řekl bych mu, že pro občany České republiky dělá málo a že bych chtěl vědět, jak pravidelně, konkrétně, zdůrazně konkrétní úkoly, které dělá, samozřejmě setkání s ministry. Já vím, že se tady spoustu z vás hlásí, já se pokusím vám dát slovo, až na to přijde, jenom se snažím o maximální možnou míru spravedlnosti vůči vám všem. Pane Bašto, jakým prezidentem chcete být? Chcete být prezidentem výrazným nebo spíš ceremoniálním, upozaděným? No samozřejmě výrazným a aktivistickým. To snad celkem jasně vyplývá i z těch mých vyjádření, protože jako první bych udělal to, k čemu se nehlásí žádný z ostatních kandidátů. To znamená řešení té krize, která tu je a která vyplývá z činnosti současné vlády. A když chcete být aktivistickým prezidentem, působíte takhle i ve sněmovně? Pojď domů! Samozřejmě účastnil všech zasedání vlády, zasedání poslanecké sněmovny, občas i senátu a snažil bych se o to, abych se maximálně viděl s občany, slyšel jejich stížnosti a pomáhal jim v tom, co je trápí. A když se ještě jednou opakuju tu otázku, jste trápí, přesvědčen o tom, pane Bašto, že takhle se chováte jako poslanec, že jste aktivistický poslanec? Je momentálně trápí bída, která nastupuje.
protože tato vláda jim říká, že mají se jít pro sociální dávky. Pane Bašto, prosím, budete schopen mi prosím odpovědět na otázku? Takže tohle by byla jedna z těch věcí, na kterou bych... Odpovíte mi na tu otázku, nebo ne? Právě tím tlakem na tu... Neodpovíte, dobře. Na premiéra, ale já se tě fakt omlouvám, ale on je to prezident premiéra, jmenuje ministry. I v zájmu prostě prezidenta je, aby měla stát země stabilní vládu. Přesto ale fakt seriózně, objektivně, je to prostě vládě, když nesouhlasí s jejími politickými kroky. To je prostě skurvená realita. Jako. Já si myslím, že prezident je stejně jako vláda a parlament jedním z pilířů státu a měl by především se starat o to, aby nejenom společnost, ale samozřejmě i vláda byly stabilní. Rozhodně by neměl zdůrazňovat to, co zdůraznil zde nepřítomný kandidát, že půjde vládě po krku, protože on by jí měl primárně pomáhat. Ano. Teď nemyslím pomáhat tím, že ji bude neustále chválit, v tom to rozhodně není, ale v tom, v čem si vláda zaslouží pochválit, tak ji pochválit, v tom, v čem dělá něco jinak, než by si představoval, nebo než je správné, tak by měl s premiérem, primárně s premiérem to konzultovat. Miloš Zeman to často dělal tak teatrálně, že na veřejnost dával vědět svůj nesouhlas cestou médií. Já si myslím, že civilizovaná forma je v pracovní schůzce prezidenta s premiérem a diskuze o těch věcech, které jsou sporné. To si myslím, že by měl prezident dělat. Dokážete popsat situaci, kdybyste vystupoval výrazně proti vládě? Co by to mohlo být? Já bych neřekl, alespoň s touto vládou nic, žádné téma, které bych viděl jako výrazně špatné, ale vidím nedostatky a o těch nedostatcích mluvím. Komunikace s lidma. Já si myslím, že pokud bych byl prezidentem, tak bych ta vláda má nejhorší PR. Hovořil o tom, jestli ty kroky, které vláda přijímá, například na pomoc těm, kteří jsou krizí postižení nejvíc, jestli je přijímá včas, jestli jsou přijímána dostatečně účinně, a tlačil bych na vládu, aby ty kroky naplnili ty požadavky. Myslím si, že to je cesta, a ne v tom, že budeme dělat silná mediální prohlášení. Paní Nerudová, kterou pravomoc byste vy označila za nejdůležitější a jak byste z ní nakládala? No, nejdůležitější pravomoc považuji jmenování premiéra této země a druhou nejdůležitější jmenování guvernéra České národní banky. A tohle jsou věci, které jsou, zdá se, pokud se nic nestane v tuto chvíli, na několik let jasné, zablokované, řekněme v úvozovkách, zabetonované. Tak další pravomoce? Prezident má spoustu pravomocí, některé jsou výlučné a některé jsou sdílené. O jedné té pravomoci se teď vede diskuze, je to třeba jmenování předsedy ústavního soudu, jmenování předsedy nejvyššího správního soudu, jmenování na návrh vlády velvyslanců a je to celá řada dalších pravomocí. Já musím říct, že už tuto chvíli se stavím velmi na odpor tomu, co Miloš Zeman avizoval, dnes to zopakoval v rádiovém vysílání, že disponuje analýzou, dle které by mohl jmenovat již teď nového předsedu ústavního soudu. Tak tady bych chtěla říct, že pokud bych byla zvolena, tak bych tento akt považovala za neexistující a jmenovala bych nového předsedu ústavního soudu, protože dle názoru ústavních právníků, se kterými jsem hovořila já, je tohle v základním rozporu s principem vlády na čas. On by totiž Miloš Zeman taky v tuto chvíli mohl jmenovat nového guvernéra České národní banky od roku 2028. Pane Diviši, z těch vašich vyjádření se pokládám, že byste se snažil být aktivním prezidentem, ale jak moc angažovaným prezidentem byste chtěl být? Tak to je příčina samozřejmě. Chtěl být aktivním prezidentem a chtěl bych říct, že tady mám řešení vlastně pro pana Středulu, pro pana Baštu a pro pana Pavla, protože souhlasím naprosto s panem Středulou, že v takhle těžké situaci potřebujeme vydávat 2% HDP na zbrojení. Ale ne, abychom kupovali nějaké předražené F-35. Pane Pavle, možná díky nějakým lobbystickým zájmům, ale my potřebujeme ty peníze investovat do technologií, do takzvané e-armády, elektronická armáda. Co to je? Čili kyberhrozbám, potřebujeme pořádný Twitch chat. Pomocí dronů, bezpilotních systémů, e-armáda. Vlastně těm hybridním válkám. A to je i odpověď pro pana Baštu, protože pokud budeme naše země prosperovat díky technologiím, tak pak nemusíme řešit takovéto věci, jako odvolávat protiústavně vládu. Takže to jsou moje řešení, moje recepty a moje realistická řešení k tomu, aby Česká republika znovu byla v takzvané lize mistrů v Evropě a ideálně ve světě. Jsme se napsat tu e-armádu.
prezident většinou v těch, ano, já mám vycházet z tříc, ale dovolím si taky položit otázku. Dostane ve volbách víc hlasů než všechny politické strany, které potom vládnou dohromady, myslím té přímé volbě. Oproti tomu má prezident malé pravomoci. Jak byste s touhletou nerovnováhu, pokud ji taky vnímáte, naložil? Prezident musí respektovat ústavu, na tom se všichni shodneme. A zároveň má velký neformální vliv, tedy politický vliv. Aha. A ten může uplatňovat například v otázkách, které přesahují funkční období vlády, nebo dokonce i jeho. Je tady celá pestrá série otázek týkajících se budoucnosti, na které bychom neměli zapomínat a na které pro samé krize dneska nemáme čas. Tomu je potřeba věnovat pozornost a prezident může právě využít toho svého neformálního vlivu, aby k těmto důležitým otázkám, které jdou daleko do budoucnosti, například uspořádal diskusi a svolal k jednomu stolu i ty, kteří jsou dneska ve vládě, i ty, co jsou dneska v opozici nebo občanskou společnost. Může to být ale konkrétní, co přesně máme? Má být spojkou, no. Například otázku klimatické změny, reformu důchodu, reformu daňového systému, reformu zdravotnictví a další. Ale jestli se můžu vrátit k jedné otázce, která tady padla. E-armáda. Byla první věc. Já jsem nic takového ještě neslyšel v našich strategiích, ale za to tam máme v našich obranných strategiích a úkolech pro obranu celou řadu nesplněných věcí. Například vybudovat plně funkční obrněnou brigádu. K tomu jsme se zavázali v rámci Severoatlantické aliance a to je věc, která se týká dneska obrany schopnosti České republiky. S tím souvisí například obnova našich strategických zásob, schopnost rozvinout naše ozbrojené síly k plné mobilizaci. Tady máme obrovské rezervy. A poslední příklad za všechny, zapojit do tohoto úsilí taky český obranný průmysl a zbrojní průmysl. Protože my někdy nakupujeme nákladné technologie, ale my bychom s nimi mohli také nakupovat například licence. Z tohohle pohledu prezident právě v otázkách obrany státu a obrany schopnosti země může udělat hrozně moc. Ano. Pane Hilšere, podle vašeho názoru je potřeba zpřesnit ústavu, aby neměla nejasné termíny pro některé činnosti prezidenta, aby byl přesněji vymezena ta možného pravomocí? Nebo jste spokojen s tím tak, jak to je? Já se k tomu dostanu, ale já bych chtěl požádat o jednu věc. Já jsem před 5 lety zažil prezidentskou debatu a ta debata byla velmi gentlemanská. Já si myslím, že prezident by měl být gentleman. Myslím si, že také samozřejmě ty prezidentské debaty by neměly být nějakým spolkem lidí, kteří si hladí po hlavice. Ale přesto bych se chtěl v tomto ohledu zastat paní Nerudové i pana generála Pavla. A i když k tomu nemám z politických důvodů nějaký důvod, Máme, prosím, ale děláš, pojďme se nepřekřikovat. Pojďme prostě hovořit nějak kultivovaně a vás bych požádal, abyste zkusil dávat všem podobný prostor. Tak, a teď se samozřejmě snažím od samého začátku. Vám odpovím. Ten prostor jste teď dostávali, prosím, využijte. Prezident České republiky musí dobře reprezentovat tuto zemi a bude vyjíždět do zahraničí a že by měl udržovat i jakési dekorum. Teď vám odpovím. Zpřesnit ústavu, to je, myslím, velmi složité. Já bych nebyl proto, aby se zpřesňovaly například nějaké termíny v tom, kdy prezident má jmenovat nebo nejmenovat ministry. To, myslím, nejde a všichni ústavní právníci nebo většina ústavních právníků se na tom shodne. Co bychom mohli ale zpřesnit, je to, když prezident nějakým způsobem překračuje ústavu a vede se diskuze například o tom, že bychom měli zvýšit možnost toho, že by mohl být prezident v případě porušování té ústavy snáze i odvolán, protože prezident by se neměl stávat nějakým centrem mocenským v České republice. To našemu systému, nemáme ho ani v tradici, v našem ústavním systému a není dobře, aby se přesouvala ta moc na prezidenta. Je zřejmé, že ta přímá volba samozřejmě dala prezidentu jakousi větší legitimitu a možná i větší sílu. A je přirozené, že vlastně každý prezident se bude snažit využít své pravomoci až vlastně k nějaké hranici.
ale nejsme v prezidentském systému a pokud tedy máme hovořit o nějakém zpřesnění, tak já bych byl proto otevřít tu debatu v té situaci nebo pro ty situaci, kdy prezident se utrhne z řetězu, tak jak jsme to zažili a vlastně přestává být, jak si on z ústavy je neodpovědný, ale měl by být více odpovědný a měl by vědět, že si musí také dávat pozor. Pane Středulo, když tady hovoříme o zahraniční politice, jsem překvapen, jak všichni výborně mluví, když tam není Andrej. V nějaké konkrétní oblasti lišit postoj vlády a prezidenta, kdo má mít navrch? V prvé řadě by mělo dojít tomu, že prezident republiky má shodnou zahraniční politiku s vládou. Může to být klidně debata velmi ostrá, která se odehrává na interní bázi. Může to být debata o základním směřování, ale rozhodně by to vně nemělo působit. A nemělo by být známo o tom, že dochází k rozporu, protože zahraniční politika by měla být jenom jedna, jen České republiky. Ale koukněme trochu více do budoucna. V sousedním Rakousku došlo k zajímavé politické situaci, kdy do vlády přišla politická strana, která byla překvapení a která mohla změnit rakouskou zahraniční politiku. A nemusel s ním tehdy prezident souhlasit. I nám se to může někdy stát. Proto je dobře, že prezident má možnost toto korigovat ve smyslu debaty s vládou, ale vždy by mělo následovat společné stanovisko, společný postoj, společné rozhodování o zahraničních cestách a společné cíle na těch zahraničních cestách nebo i vůči partnerům, kde jsme členy, a nebo s nimiž bychom chtěli hovořit. To si myslím, že by byla ideální cesta a byl bych rád, kdyby taková do budoucna byla. Je potřeba připomenout, že za zahraniční politiku je zodpovědná vláda. Já budu rád, pokud v téhleté debatě se otevřete trochu více, než možná v některých jiných. Štěpáne, dejte jim autem na sebe, možná i některé citlivé věci, samozřejmě v rámci toho, co budete chtít. Jedna z těch otázek, která by mě zajímala, jestli prozradíte voličům, koho jste volili v předchozích sněmovních volbách. Paní Nerudová. Já celý svůj život volím pravicové strany. To znamená? Byla to koalice Spolu. Pane Pavle? Trojkoalici Spolu. Pane Hilšere? Já nevolím podle průzkumu, takže jsem dost často dával i hlas těm, kteří měli nějakou ideu, nějakou myšlenku, ale přesto se říkalo, že nemají šanci. A ono se občas ukázalo, že šanci mají. Ale já nebudu prosvazovat své preference, protože si myslím, a to říkám, že ten prezident by měl jak si spojovat společnost a nevytvářet nějaké jako vazby a spojitosti. Myslíte, že takže se omlouvám všem voličům. Řekl, myslím si, že ano. Myslím si, že já bych chtěl být prezident, který a budu takový prezident, který, pokud budu zvolen, Marku, který vlastně měří všem stejně a chceme považuji jména za nedobré, když prezident vystoupí. Rozumím. A řekne, volte tuto nebo tuto stranu. To si myslím, že není. Můj dotaz zněl jenom, jestli prozradíte, koho rozumím, jste volili. Pane Baštu. Omlouvám se všem, ale toto je důvod, který mě vede k tomu, že to nechci prozrazovat. Pořádku, máte na to právo. Pane Baštu, volil jste sám sebe, volil jste SPD? Já bych samozřejmě byl prezidentem nadstranickým. A i když patřím k jedním ze dvou kandidátů, kteří mají jako podporu KSČ, politické jo? strany. Ale volil jste tuto stranu? Rozumím. Ještě k tomu hlavnímu problému, který je dnes. Volil jste tuto stranu, pane Baška? Funkci prezidenta, o jeho fungování v normální situaci, tak se svými pane Bašto, já kolegy se položil otázku. Ale my v normální situaci nejsme. My jsme v nejhorší krizi za posledních 33 let. A v tom případě je třeba použít tu funkci prezidenta jako korektiv šílených počínání vlády. To je, zdá se, vaše agenda, s kterou se sem vstoupil a budete ji opakovat a odpovídat na otázku podle všeho. Pane Fischere, prosím. Na otázku, koho jsem volil ve sněmovních volbách, je odpověď jednu ze stran vládní koalice. Ale. Pane Středulo. Já se nestydím za to říct, koho jsem volil, jako tady někteří kolegové. Vůbec nevidím důvod, proč by tak mělo být. Naopak, já jsem volil Českou stranu sociálně demokratickou. Je mi líto, že není v poslanecké sněmovně a věřím tomu, že levice v poslanecké sněmovně opět bude. Pane Diviši, prosadíte, koho jste jeden volil. Jeden ze třech lidí si volil. Nejvíc nezávislý kandidát ze všech a chtěl bych takový zůstat i v roli prezidenta. Tak celá úmyslně neprozradím, koho jsem volil. A je škoda, že pan Fischer, když volil koalici, takže neposlouchal úplně tak svého premiéra, protože on v novoročním projevu Karle. Mluvil ne sice slovem armáda, ale mluvil o tom, že právě vznikají konzorcia českých firem, že děláme ty technologie. Pane Diviši, já se ptal jenom na to, koho jste volil. Já jsem odpověděl, ale já jsem a volil jste. Jako ještě ten Karel je. Pane Zimo?
Tak já chodím k volbám pravidelně, nebudu prozrazovat, koho jsem volil, ale ještě k tomu minulému kolečku. Já si myslím, že výdaje na obranu budou růst. Je otázka, jestli těch 2% není hodně, protože v tomto a příštím roce jsme ve velmi obtížné době a 2/3 domácností se dostávají na hranice toho, aby mohli důstojně žít, tak bude to určitě říká, že velmi obtížné KSČM? A neměli bychom zapomínat na pomoc těm potřebným. Jednou z věcí, které se vážou přímo k výkonu funkce prezidenta, tak, je to. Ceremoniální ale část, která se váže k dějinným okamžikům České republiky, případně Československa, ke státním symbolům. Mě by teď zajímal váš vztah k této oblasti. Pane Zimo, když už tedy jsme byli u vás, zůstaňme u vás. Před týdnem jsme si připomněli 30 let od vzniku samostatné České republiky. Jak jste jako občan, ne jako kandidát na prezidenta, to znamená loni a dříve, si připomínal první leden? Tak já se si připomínám si řadu významných dní české státnosti, ať je to první leden, ať je to 5. 6. července, ať je to 20. Jak jste si připomínal vznik republiky? Připomněl jsem si procházkou po Praze, pokloním se u Tomáše Garrigua Masaryka, často jsem tam chodil idolán v minulosti na významná místa, na Velehrad, po jiných místech, které jsou spojené s českou státnosti. Určitě, Tomáši, určitě. Pane Středulo, když jste se naposledy dojal u české hymny? Pokud. U hokeje. Většinou to bývá, když je člověk tomu přítomen. U hokeje. Ale nejsilnější dojem mám vždy ve Vladislavském sále Pražského hradu. Když zní hymna, nebo když zní při příchodu pavés před předáváním státních vyznamenání, tak vždycky, když na ně pohlídnu, tak vidím ty lidi, kteří padli za Českou republiku a musím říct, že se chvěju po celém těle vždy, když tento okamžik zažiju. Je to opravdu silné a je to velká úcta vůči všem těm v historii. Paní Nerudová, teď při výročí 17. listopadu jste se, pokud se nepletu velká část, pokud ne všichni jako kandidáti, prostřídali u pomníku na Národní třídě. Když jste tam naposledy byla před rokem 2022? A jako rektorka univerzity jsem pravidelně vždycky slavila 17. listopad i předtím a svoji pozornost jsem dělila mezi Brno a Prahu, protože jsem v Brně vždy chtěla vystupovat a mluvit před studenty, kteří organizovali oslavy a samozřejmě, že jsem chodila dávat kytky s ostatními rektory i do Prahy. A musím říct, že letošní procházka mě nabyla obrovským optimismem. Já jsem byla nesmírně šťastná, když jsem viděla Národní třídu plnou mladých lidí. Lidí, kteří si nepamatují listopad, protože se ještě nenarodili. A ta třída byla plná mladých lidí, kteří slavili svátek svobody. A já si myslím, že je to strašně důležité, že i generace, která listopad 89 nezažila, to považuje za svátek, za oslavu svobody a demokracie a že si uvědomují, že to nejsou hodnoty, které jsme jednou proždy získali, ale že je strašně důležité, abychom o ty hodnoty pečovali, aby jsme je nepozbyli. Chodila jste tam na Národní třídu, případně v Brně, sama, za sebe, v civilní roli, nikoliv jako rektorka někdy dříve? Samozřejmě, že ano, ale ten na program rektorky je tak náročný, že když jsem byla rektorkou, tak jsem vždy se snažila stihnout s rodinou jít soukromně a potom jít oficiální cestou. Pane Diviši, 8. květen, výročí konce druhé světové války, byl to pro vás dosud jenom volný den, nebo jste si ho nějak speciálně připomínal? Já musím se přiznat, že úplně nějak speciálně jsem si ho nepřipomínal úplně na rovinu, ale co se týká toho dojímání u hymny, tak podle očekávání u mě asi je to zejména u sportovních přenosů a moc mě mrzí, že jsem nepředal juniorským hokejistům teď energii, protože jsem poté, kdy vyrovnali na 2-2 doma usnul, pořádku, tak možná konečně to je řek. Máte velký vliv tedy, pokud by tohle způsobilo vítězství českých hokejistů. Pane Hilšere, kdy jste naposledy vyvěsil doma českou vlajku? Českou vlajku? Já se přiznám, že nemám takový ten uchytný bod, kam bych ji mohl vyvěsit. A víte, že o tohle to nejde, mě jde o to zase dost často si českou hymnu zpívám, protože já jsem také zpěvák a často jsem absolvoval i různé akce, možná i různé demonstrace, kde jsme se brali za spravedlivou věc a bojovali jsme proti nepravostem. Takže já bych vám klidně českou hymnu tady mohl zaspívat. Je to něco úžasného. Já myslím, že Marku, česká prosím, hymna a její akordy nás vždycky berou u srdce a já se dojímám
můžu říct, že jako po každý, jo, když to jde i do toho finále a teď ten český... Tak možná někdy příště, pokud byste neuspěl v těch volbách a kandidoval v dalších volbách, tak můžeme o tom uvažovat v dalších z debat. Pane Bašto, co považujete za největší hrdinský čin českého, případně československého národa? Děkuji vám za sobě, já pak pustil debatě, děkuji vám. No v tomto největší úspěch, nebo... Ano, největší úspěch, pardon. Největší... Největší úspěch... nebo největší hrdinský čin českého, případně československého národa? No, Nagano. V tomto případě je to samozřejmě počínání legií za první světové války, které vybojovaly za hranicemi náš stát. A to je jedna z věcí, která je nedoceněna zcela. Připomínáte si tenhle ten okamžik nějakým způsobem? Připomínám si mimo jiné, protože jsem tam měl dědečka v legiích. A legionáři, první moment, jo, okay. Když jste se ptal souhlasem. Na to vyvěšování vlajky, tak naposled to byli Češi letci v britské armádě a tak, že jo, ano. Jako jsem měl autogramiádu a besedu s občany. A to je asi trošku něco jiného, než na co jsem se ptal. Pane Pavle, pro českou veřejnost je podle průzkumu nejvýznamnějším milníkem český dějin 17. listopad 1989. Je to legionáři v Rusku? To jsem musel napsat. Já si ho samozřejmě připomínám také, protože když k němu došlo, tak pro mě to bylo završením rostoucí frustrace z toho, že si režim nedokázal poradit s tím, co se dělo nejen v okolních zemích, ale i u nás, a svým způsobem úleva. A pak taky očekávání z toho, co přinese ta nová doba, protože jsem si to upřímně řečeno nedokázal moc konkrétně představit. Já jsem v demokracii nikdy předtím nežil a byl jsem rád, že jsem dostal šanci se podílet na tom, aby vypadala tak, jak vypadá dnes. A to říkáte přesto, že jste v tom bývalém režimu sloužil? Říkám to s tímto vědomím. Samozřejmě já jsem to nikdy neskrýval. Není v tom rozpor? Není v tom rozpor. Já jsem rád, že k tomu došlo a myslím, že tím, co jsem dělal těch 33 let od listopadu, takže jsem to jasně dokázal. Pane Fischere, teď se vrátila z Kanady, jak už tady bylo naznačeno, česká hokejová reprezentace s medailemi. Jel byste české sportovce při těchto velkých sportovních akcích podpořit do zemí, kde se nedodržují lidská práva? Měl bych s tím problém a musel bych dvakrát zvažovat. Například mistrovství v Kataru je skutečně symbolem toho, jak by neměla vypadat organizátorská země takové světové události. Jenom připomínám, že tam zemřeli nebo za nelidských podmínek museli pracovat tisíce dělníků. To byl takovej odpad, ten šampionát v Kataru. Dával bych na to pozor. Na druhou stranu si uvědomuju, že reprezentace státu, to není jenom práce pro ústavní činitele, to je práce pro sportovce nebo umělce a s nimi je potřeba aktivně pracovat. Jako prezident dobře vím, co bych měl dělat. Říkáte, že byste s tím měl problém. Konkrétně jel byste do Pekingu například na olympiádu podpořit české sportovce? Kdybych dostal povolení k příjezdu, tak bych jel, jinak jsem ale vyzýval vládu, aby tuto událost aktivně bojkotovala, to znamená, aby tam pustila sportovce, ale aby se nenechala zaplést do těch oficialit, které vlastně Xi Jinpingův režim organizoval právě proto, aby dostal vstupenku do vybrané společnosti. A naše demokraticky zvolené politiky si tam bral jako stafáž, jako rukojmí. A tomu je potřeba se bránit. Čili podpořit české sportovce, samozřejmě, ale být účasten to i jinak, vlastně toho divadla, toho cirkusu komunistického režimu, tam bych měl veliký problém. Připomínám genocidu v Tibetu nebo genocidu Ujgurů. Vidíme tam pracovní tábory nebo zneužívání celé řady opatření. Například je ve prospěch velkých firem z našich zemí. Tady by měl být prezident naprosto jednoznačný. Tak pojďme se podívat teď na vaše hlavní vize, vaše hlavní témata, s kterými byste rádi vstoupili do prezidentského úřadu. Pane Diviši, řekněte to, tu hlavní tézi, hlavní téma, kterým byste se chtěl jako prezident hlavně věnovat. Já mám tři základní vize pro tuto zemi. Jsem si vědom, že prezident to nikdy nemůže dokázat sám, bez toho, aniž by získal podporu v poslanecké sněmovně ve vládě. Já si myslím, abychom se opět vrátili na světovou špičku, tak musíme myslet na naše děti a něco v zemi udělat se takzvanou vzdělanostní ekonomikou. Jakou světovou špičku? Za druhé, musíme podpořit regiony, a to tak, abychom se vrátili k principům Tomáše Bati. Abychom věděli, jak je důležité mít takový ten trojúhelník spolupráce mezi lokální municipalitou, lokálním školstvím a lokálními firmami.
Včera jsem byl na besedě a říkal to jeden starosta v Lomu u Litvínova, říkal, teď tady prostě, když si někdo něco koupí, tak závidí tomu řezníkovi, že má hodně peněz, místo aby podpořil toho řezníka, aby on zase své děti dal do místní školky nebo koupil něco jiného. No, o té třetí vizi už jsem mluvil. Kromě toho, že teď má spoustu lidí velký problém, co jíst a co pít, že žijí od výplaty k výplatě, od výplaty do mínusu, tak ten základ je, abychom posílili obrany schopnost naší země. A to neuděláme těmi F-35, to uděláme tím, že konečně rozvineme naši obrany schopnost díky moderním technologiím, budeme čelit hybridním hrozbám, dobudujeme ty drony a všechny další věci. Mně se lidé smáli, co jsou ty drony, a dneska na Ukrajině to viděli všichni, respektive před v tom únoru, že ty drony na jedné straně čete, prosím vás, o čem to Karel mluví? Tam stojí ten ruský šrot a z druhé strany ty Rusové pomocí iránských dronů v zásadě útočili na civilní infrastrukturu. Tak už konečně pojďme s tím něco udělat, pojďme startovat naší zemi, aby byla moderní, sympatická, slušná země, aby patřila nám a my jsme konečně dokázali něco pořádného a byli zpátky ve hře. No, dovolte, abych vám připomněl, že dokážeme pořád, dostanete 30 sekund na závěr, abyste ten hlavní vzkaz voličům předali. Pane Pavle, jak si vás má zapamatovat historie, až úřad opustíte, pokud byste se stal prezidentem? Jako zní to jak SPD agitka tohleto. Jak se vás má pamatovat historie, pokud byste skutečně se stal prezidentem a poté, pokud byste úřad opustil? Já si pomůžu příkladem. Když jsem byl před pár lety zvolen v tajné volbě do čela vojenského výboru NATO, tak jsem tam nešel s tím malým týmem s tím, že změníme svět nebo že nastolíme celosvětový mír. Ale šel jsem tam s tím, abychom odvedli profesionálně dobrou práci, aby všichni, kdo s námi budou pracovat, věděli, že se na nás mohou kdykoliv obrátit, že jsme byli transparentní, srozumitelní a až tu práci ukončíme, aby si řekli, že to s námi nejenom fungovalo, ale že to taky byla docela pohoda. A to bych moc rád, aby v případě, že budu zvolen, takovýhle pocit zůstal, až budu končit ve funkci. Pane Středulo, jak by si vás měla historie pamatovat po 5 letech prezidentského úřadu, případně 10? Já bych byl rád, aby ta paměť byla naplněna tím, že to byl bojovník za lepší život lidí. Že byl schopen spojit ty, kteří si mysleli, že se nemohou spojit a sednout si za jeden stůl. Aby si pamatovali, že to byl člověk spravedlivý, který byl ostrý, který byl schopen vyjednat vše, co bylo potřeba pro Českou republiku a pro poctivé občany. Aby byl schopen prosadit to, za co celý život bojoval a bojuje. Za lepší, důstojnější, férový život pro poctivé lidi i firmy. Pane Zimo, jak byste chtěl být vy? Je strašná utopie, podle mě. Jakým byste chtěl být hybatelem veřejné debaty? Tak já bych chtěl být prezident aktivní, který se bude setkávat s lidmi napříč Českou republikou i se zahraničními partnery. Z ty hlavní body, které jsou to největší bohatství, které máme, je vzdělání, talenta, našich lidí, na kterém je třeba, který je třeba rozvíjet pro 21. století. Je to otázka dostupné zdravotní péče, aby nebyly regiony, kde je to problémem. A pak bych řekl to nejdůležitější, aby to školství, zdravotnictví, infrastruktura, ale i Česká televize mohla fungovat, tak to je český průmysl. Takže podpora českého průmyslu, jak u nás, tak v zahraničí, aby jsme byli dobrou a úspěšnou zemí. Pane Bašto, jaké hlavní téma si pro svoje úřadování ve funkci zvolíte vy, kromě toho, které jste zmínil už na začátku? Tak v první řadě by to byla obrana svobody projevu. A chtěl bych se zapsat do historie jako prezident, který i ve své funkci dělal to, co dělal celý život. V totalitním režimu a konec konců i v tomhle, který má tendenci k tomu svobodu slova, čím dál tím více omezovat. Co máte konkrétně na mysli? A zároveň bych chtěl patřit těm, který bude dbát na to, aby sociální smír, který tady je, byl znova, který tady chybí. Momentálně dostáváme se do situace, kdy hrozí poměrně velké problémy, tak aby sociální smír byl znovu na stole. Já bych třeba chtěl prezidenta, kterému budu rozumět. Jak bychom na vás měli vzpomínat? Tím bych začal. Já jsem vystudovaný lékař a ve svém životě jsem viděl mnoho nemocných lidí a mnoho bezmocných lidí. A jako prezident bych chtěl jasně dát najevo, že v naší společnosti, která za 30 let nebo 33 let po sametové revoluci udělala velký krok, tak dnes ale bohužel zeje velká propast. A myslím, že ta propast zeje také kvůli tomu, že se často ten
soukromý zájem, zájem nejrůznějších zájmových skupin, nejrůznějších lobbystů, dere na místo toho veřejného zájmu. A my to můžeme vidět v řadě věcí. A bere se tam na úkor občanů. To je prostě zřejmé. A já bych chtěl být, anebo budu prezident, který bude jasně na to poukazovat, který bude hájit především ten veřejný zájem, který bude hájit ten zájem občanů a kteří se postaví za lidi. A chtěl bych, abych po těch 5 letech, nebo možná po 10 letech, až skončím, tak aby Marku, prosím se tě. Řeklo, ano, Marek Hošer přispěl k jakému si spojení společnosti a přispěl k obnově důvěry v demokracii. To je opravdu problém, který mě velmi trápí. Myslím si, že řada z nás ho cítí a ten prezident by opravdu měl v tomto smyslu kopat za lidi. Já vím, že to zní poměrně obecně. Já bych tady mohl vyjmenovávat, proč máme u nás nejdražší mobilní tarify v celé Evropské unii. A říkám, protože politici prostě nedokázali rozbít ten kartel, protože jsou jaksi ovlivňovány různými zájmy. A ten prezident by to neměl být. Bože. Já chápu, že to je přirozené. Opakuje to, co tyhle říkají média, není to pravda. Opravdu nezávislý na těch všech možných vlivových skupinách. Když si dáme exekucí, exekuční epidemie, já už jsem tady o tom hovořil, řada politiků v tom byla namočena a dnes tady máme velký problém. Nejen u těch lidí v regionech, kde třeba 20% lidí v jedné obci je zadlužováno a padají do exekučních pastí. Vidíme nespravedlnosti v případě, že máme dluh 1 korunu a najednou máme 30 tisíc. Tak kde je ta spravedlnost? A to podrývá důvěru lidí v demokracii jako takovou. To je dobrý point. A já bych chtěl tato témata zvedat. Nepohne žádný prezident, nepohne zeměkoulí a nezačne se točit na druhou stranu. Ale myslím si, že by v tomto ohledu neměl mít strach. Pane Hošere, vy jste chtěl gentlemanskou dohodu, gentlemanskou debatu, aby měřil všem stejně. Proto končím. No, výborně. Pane Fischere, co chcete, aby se s vaším úřadováním ve funkci prezidenta změnilo? Česká republika je v situaci, kdy u nás je realitou pro řadu lidí chudoba. 2 miliony lidí, na ně dopadá dneska tíže exekucí. A je potřeba připustit, že nejsme jenom zemí individuálních práv a svobod, ale že bychom měli být také zemí solidarity. Nejenom mezi občany, ale také například mezi firmami nebo společnostmi, nebo mezi těmi, kteří za těch 30 let dokázali vydělat velké peníze. To je strašná utopie. A z tohohle pohledu se mi zdá, že aby svoboda v naší zemi nebyla jenom prázdné slovo, ale byla skutečnou, tak prezident může udělat hodně. Jednak jezdit do těch těžce zkoušených regionů, pomáhat s jejich rozvojem, ukazovat, že příspěvek na solární panely je dneska dobrý, ale některým lidem je potřeba nejprve pomoci opravit střechu, aby jim neteklo do domu. A také, že demokracie znamená, že se ubráníme vlivu cizích mocností, například abychom nebyli 100% závislí na dodávkách plynu ze zemí, které nás nechtějí respektovat. To byl případ Ruska, anebo Číny. Paní Nerudová, co Pavel to vás to chápe, má sorry, já to vždy řeknu. Prostě podle mě to Pavel chápe. Já bych byla ráda prezidentkou, po které zůstane to, že úspěch v naší zemi není sprosté slovo. Že ti lidé, kteří jsou aktivní a kteří tvoří srdce naší ekonomiky, že si zaslouží, aby jim byly vytvářeny podmínky a aby byly podporováni a nikdo jim neházel klacky pod nohy. Na druhé straně jsem za svou kampaň objela 300 to, míst Pavel, v České že? republice. No. A dnes v publiku tady sedí lidé, kteří jsou z těch regionů a mají za sebou neuvěřitelně těžké životní příběhy. I přes svoje handicapy se s tím životem perou neuvěřitelně statečně. A já bych jako prezidentka otvírala tato témata. Hovořila bych o nich, že pořád třeba stále mají problém najít zaměstnání vysokoškolsky vzdělaní handicapovaní lidé. Nebo že pořád ještě nemáme ukotven statut neformálně pečujícího. Já bych ráda, aby tato témata byla ve veřejném prostoru. Jako prezidentka bych nikoho nenálepkovala. Nenazývala bych člověky nebo lidi s jinými názory. Neoznačovala bych je jako nepřátelé, což se dlouho, dlouho v naší společnosti dělo. A vysvětlovala bych, že je úplně normální vést
kritickou diskuzi ve společnosti, protože kritická diskuze je motorem změn. To bych si velmi přála a jako prezidentka bych otvírala téma rozdílné kvality života v regionech. Je to věc, na kterou jsme tady v této zemi 30 let nesáhli a je na čase, aby se ty nůžky začaly zavírat a proto si myslím, že je potřeba se dívat dál za hranice Brna a Prahy a skutečně je velmi důležité, aby prezident jezdil do regionu a byl blízko lidem a na vlastní oči viděl, že v některých regionech maminky s dětmi musí 50 kilometrů k lékaři. Hlavně, v některých hlavně regionech nejsou kvalitní školy. V některých regionech 100 000 lidí nemá zubaře. A na těchto všech tématech já bych stavila svoje prezidentství, hovořila bych o nich, komunikovala bych s vládou a snažila se přesvědčit vládu, že je potřeba změnit jednu věc a to je rozpočtové určení daní v České republice. Děkuji. Já vám děkuji mnohokrát všem za část, za vaši účast v této části debaty a na začátku, a myslím, že jsem to slíbil divákům událostí České televize, jsem slíbil, že nebudu sám, kdo se bude ptát. Budu se vás ptát v tuto chvíli osobnosti, nejvyšší ústavní činitelé, budou to lidé, ke kterým, nebo představitelé institucí, ke kterým má prezident nějakým způsobem vztah a budou to také ti, kteří byli bývalými prezidenty vyznamenáni. Já vám teď rozdám 8 obálek a poprosím vás, abyste si přečetli, od koho ta otázka je. Zároveň vám nabídnu, abyste si vybrali samozřejmě. Ty vole. Připravili si odpověď a pane Hilšere, asi neprozradím nic mimořádného, když vám řeknu, že budete první potom na řadě. Tak prosím. Maturity, nebo úzké. Ne, nebojte takhle. Ne, to je dobře. Žádné tak zelené sukno tady děkuju, není. Děkuju. Tak prosím, pane Bašto. Ještě jednou, jakže to říkal, od koho to může vejít? Děkuji vám. Pane Fischere, prosím, klidně si můžete otevřít dříve. Od nějakého stážníka, anebo to bylo od prezidenta. Budete první odpovídat, takže je to spravedlivé. Pane Pavle, prosím. Od tvojí mámy, výborně. Paní Rudová. Je, od koho, kdo to má vyznamenání, OK. Tak to je fakt maturita. Děkuju. Kamo, takhle to Danuče otočí a tam bude XD, ne? Prostě. Říkal 8, jich je 9. To úplně vidím normálně, jako úplně. Počítáme se všemi eventualitami, nešlo vyloučit, nešlo to jinak prostě, jako. Pan Andrej Babiš k naší debatě ještě připojí. A ano, tohle to je poslední otázka, která nebude zodpovězena. A ji položím sem na stolek, kde měl být Andrej Babiš. Tak pane Hilšere, prosím, abyste přečetl, od koho ta otázka je, zároveň její znění a zodpověděl. Děkuji. Co se stalo Andrejovi? Umřel. Tak já ji přečtu. F. Měla by česká vláda postupovat stejně jako Maďarsko a neposkytovat Ukrajině vojenskou techniku. A položila ji paní předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Adamová Pekarová, nebo Pekarová Adamová. Nepomáhat Ukrajině v té situaci, které je. Já myslím, že jsme země, která zažila rok 68. Jsme země, která zažila okupaci, která zažila velké ponížení. Zažili jsme rok 1938 a vždycky jsme hleděli k tomu, aby nám v tom našem boji někdo pomohl a zůstali jsme sami. Na Ukrajině se odehrává obrovská tragédie. Putin se rozhodl, že si vezme kus území a to takovým způsobem, že náletuje a bombarduje občany. Já jsem ještě před touto debatou viděl v televizních zprávách, jak lidé přežívají bez vody, bez tepla. Já jsem na Ukrajině byl, viděl jsem to, s těmi lidmi jsem hovořil a oni se nechtějí stát žádným nevolníkem nějakého diktátora. Prosím, mějme s nimi soucit. Pomáhejme jako jim. Maďarsko se, říkal bych, vyčlenilo z té západní Evropy tím, jak postupuje vůči Ukrajině. Já jsem velmi rád, že celý západní svět, že celý demokratický svět vlastně stojí spolu a že Ukrajině v tomto smyslu pomáhají, protože Ukrajina, já vím možná, že to je trochu klišé, ale dneska opravdu bojuje za nás. Kdyby se Putin dostal přes celou Ukrajinu, myslím si, že bychom měli ještě velký problém. Já už jsem před 8 lety na to upozorňoval a tak nějak se nám různě lidé posmívali a dneska máme velký problém. Takže Ukrajina bojuje za naši bezpečnost také a my bychom se měli za ní postavit, protože jsme národ, který mnohokrát nebo několikrát ve své historii potřeboval pomoc silnějších a byli jsme bohužel zrazeni.
Takže nezrazujme Ukrajinu. Gentlemansky prosím o to, aby vaše odpovědi byly trochu kratší. Děkuju. Je to pro mě velké téma. Pane Bašto, můžete je to ta taková jako zkouška improvizace. Zároveň ho zmíním. Máte odkaz TGM pro dnešní dobu. Podepsán, nemohu přečíst křesní jméno, Bareš, Masarykova univerzita. Martin Bareš, rektor Masarykovy univerzity zároveň. Šéf konference rektorů. Jardo, prosím tě. Tak já při téhle příležitosti si vzpomínám především na dva citáty. Ten první je také aktuální v této době, i když neplatí tak úplně. Demokracii máme, teď ještě potřebujeme nějaké demokraty. My jsme v situaci, kdy v souvislosti s tím druhým citátem, to je fakt dobrý citát. Demokracie je diskuze, tak to, že demokracii máme, tak úplně neplatí, protože to, co se tady omezuje, je právě demokratická diskuze. Tady se místo demokratické diskuze používají nálepky typu dezoláti, proruští trolové, používají se podobné demokracie neznamená absolutní svoboda slova vole. Proti sociálním podmínkám, anebo mají jiné názory. Takže Tomáš Garrigue Masaryk je v tomto ohledu velmi, velmi aktuální. Děkuji. A to nebudu mluvit o tom, nebát se a nekrás. Děkuji. Pane Fischere, prosím. Já přečtu napřed otázku. Jakými konkrétními kroky budete inspirovat zaměstnance státu od soudců přes policisty a úředníky až po učitele, k tomu, aby občanům poskytovali kvalitní a moderní služby a nekomplikovali jim život. Podepsán Nejvyšší kontrolní úřad Miloslav Kala, prezident. To je takhle easy, jako prostě bohužel. Bych upozorňoval na étos veřejné služby. Jak konkrétně? Stát není firma. Stát není soukromá firma, jak nám někteří zkoušeli namluvit, ale stát to je společenství, ve kterém úředníci i občané mají mnoho společného a mají mít mnoho společného. V důvěře ti jedni se na druhé mají obrátit a ti druzí jim v důvěře mají poskytnout profesionální službu. To znamená vyhodnotit současnou situaci, kam jsme se dostali, pomáhat úředníkům je motivovat a vlastně jim dát smysl jejich práce, to je vlastně to nejtěžší, co se dneska neděje, co chybí, co nedělá vláda, co by mohl dělat prezident. Například uspořádat kulatý stůl a začít konečně mluvit o tom, že abychom měli moderní stát, konkurenceschopný stát, potřebujeme mít profesionální státní službu a úředníky, kteří nebudou komplikovat život, protože budou znát smysl své práce. Musíš tady zaplatit. Pane Pavle, prosím. Já jsem dostal otázku od Karla Schwarzenberka. Budete dbát o to, aby česká zahraniční politika obnovila směřování ustanovené Václavem Havlem, že se má obzvláště zasazovat o dodržování lidských práv ve světě? Stále je to oblast či nika, ve které česká zahraniční politika má možnost ještě hodně znamenat. Řeknu ano, ale ne výlučně, protože si myslím, že bychom se měli orientovat na vyváženou politiku, která bude akcentovat lidská práva, hodnoty, ale samozřejmě i náš národní zájem, tedy ta pragmatická kritéria. My jsme od Václava Havla, který akcentoval právě tu hodnotovou politiku, se posunuli přes Václava Klause k Miloši Zemanovi, který veškeré hodnoty degradoval na pragmatický prospěch tím, že nám třeba sliboval 100 miliardové investice z Číny a za cenu toho, že budeme přehlížet cokoliv špatného, co je s Čínou spojeno. Myslím si, že bychom měli opravdu dělat politiku vyváženou, která bude akcentovat jak hodnoty, tak se dívat pragmaticky na to, co Česká republika bude potřebovat. Paní Nerudová, prosím, přečtěte tazatele Skylá a zároveň řeč. Jeho dotaz. Já tedy doufám, že to čtu správně, že to je pan předseda Senátu Miloš Vystrčil, ale nejsem si úplně jistá. Uhodla jste to správně, je to Miloš Vystrčil? Výborně. Jakou největší chybu jste ve svém profesním životě udělala a vyplynulo z ní pro vás nějaké poučení? Já musím říct, že když jsem začínala na univerzitě, tak jsem si velmi mylně myslela, že celou řadu změn jde udělat tak, jenže se vydá nějaké nařízení. A úplně jsem zapomínala na to, že nejdůležitější je, že když se dělá změna, tak se musí komunikovat, vysvětlovat a že je potřeba dosáhnout toho, že lidé chápou, k čemu je ta změna dobrá a co jim ta změna přinese.
A po nějakém čase jsem zjistila, že ten život někoho v manažerské funkci může být daleko jednodušší a že těch změn jde realizovat více a rychleji, pokud je pořádně těm lidem vysvětlíte, ukážete jim, co z nich pro ně vyplyne, ale jaký bude ten benefit a vlastně těch změn dosáhnete společně, společnými silami a ne umělými nařízeními. Se ptal, jak jsou úplně jiný, jo? Koho jsi vybral, Josef Středula? Vylosoval, lépe řečeno. Vylosoval jsem si pana profesora Milana Knížáka a přečtu celý ten, tu otázku i ten komentář k ní. Jak se budete starat o nemovitosti Pražský hrad a zámek a obora v Lánech? Asi všichni známe úpravy Pražského hradu za první republiky. Plečník, Rotmajer, Janák. Přišlo komunistické pustošení, které zvláště na zámku v Lánech zanechalo stopy, pak nešťastná spolupráce Václava Havla s Bořskem Šípkem, naopak pozitivní úpravy zámku v Lánech za Václava Klauze, které si vzala na starost Livie Klauzová. Co se stalo na hradě a zámku za Zemana, nevím. On se příliš neangažoval a pokud k něčemu došlo, musíme to přičíst pánům Nejedlý a Minář. Bojím se o osud Pražského hradu, proto se ptám. Já se omlouvám, ale to je epická otázka, prosím o trochu kratší odpověď, než byla omlouvám otázka. Omlouvám se, ale považuji vaše chyba, prosím. Za správné to přečíst celé. Jako já si myslím, hookers, že ano, každý by chtěl na Pražském hradě podobné změny, které pomohly Pražskému hradu, jako to bylo za Plečníka či Rotmajera. Ale myslím si, že takové změny by vždy by měly být diskutováno s architektonickou obcí a se všemi, kteří jsou odborníci. Rozhodně by to neměl být primárně prezident republiky. Zároveň by se mělo dbát na to, aby byl zachován duch Pražského hradu se vším, co k tomu patří. A já jsem měl možnost zažít výstavu u příležitosti 100 let české architektury. A musím říct, že máme skvělé architekty a jakýkoliv zásah do čehokoliv, co se týká správy Pražského hradu, by měl být opatrný. Ale co bychom nejdříve měli zjistit, je skutečná historie. To znamená podpořit vše, co souvisí s architekturou a zejména s tím, že ještě dodnes se stále zkoumá Pražský hrad. Takže za mne by rozhodně žádné dramatické změny nebyly a pokud by jakékoliv změny byly realizovány, tak pouze v souladu, v souhlasu široké architektonické obce. Pane Diviši, koho jste si vylosoval vy? Tak já jsem si vylosoval premiéra Petra Fialu a ptá se mě, prezident hraje významnou roli při jmenování nového premiéra po parlamentních volbách. Jak této pravomoci chcete přistoupit? Budete vždy důsledně respektovat výsledek voleb a pověříte vítěze, respektive toho, kdo se opírá o většinu v poslanecké sněmovně. Takže já samozřejmě jako velký sportovec respektuji vítěze, ale politika není sport, to je daleko vážnější věc. Takže si myslím, že i prezident by k tomu měl přistoupit s veškerou pokorou a úctou a udělat vše pro to, aby po jakýchkoliv parlamentních volbách zasedla poslanecké sněmovně, respektive poslanecká sněmovna, vygenerovala vládu s důvěrou. Když to dám na tom posledním příkladu parlamentních voleb, tak sice vyhrálo ANO, ale jeho předseda by nedokázal sestavit vládu a tak je dobře, že ani prezident Zeman to neprodlužoval a postavil jinou vládu. Stejně tak někdy v minulosti, tuším, to byla Rusnokova vláda, kdy se tam ukazovalo, že určité subjekty by dali dohromady 101 a tam bych naopak postupoval jinak, protože bych vždycky dal přednost té politické vládě před jakoukoliv vládou úřednickou. Takže chtěl bych na závěr říct, že prezident by opravdu neměl se snažit hlavně tu ústavu nějak ohýbat k ústavu svému a respektovat, že nejsme prezidentská, ale že jsme parlamentní demokracie. Pane Zimo, koho jste si vylosoval vy? Já jsem si vylosoval Pavla Rychetského, předsedu Ústavního soudu. Souhlasíte s tím, že s Putinem je třeba přestat vyjednávat, ale je třeba na něj vydat mezinárodní zatykač, ustavit zvláštní trestní tribunál a soudit jej před ním pro válečné zločiny, agrese, genocidy, páchané jako zločiny. Poslal bych tady normálně komandos prostě a klid. Já, jak jsem zmínil, tak Česká republika je respektována a je silná, pokud postupuje jednotně se spojenci, jako je tomu dosud, takže to je priorita číslo jedna. Druhá otázka je, a o tom se často málo mluví, nejhorší a nejen mezi státy, ale mezi lidmi, když se přestane vést jakýkoliv dialog a diskuse. Takže tady je třeba na platformě Ukrajina, Rusko, samozřejmě NATO v čele se Spojenými státy vést nějaká jednání s tím, aby byla zachována samozřejmě celistvost Ukrajiny a Ukrajina tam musí hrát klíčovou roli. Prostě jednat na straně druhé se musí a je třeba vést veškeré kroky a to jak samozřejmě vojenské, tak diplomatické k tomu, aby se válka nerozšířila dál, aby utrpení lidí co nejdříve skončilo.
Dobrá odpověď. Děkuji mnohokrát za tuhle tu část debaty. Teď dostanou prostor ti z vás, kteří se v průzkumu volebního potenciálu zaujali na nebo umístili na prvních třech místech. To ovšem ale neznamená, že vás ostatní z téhleté debaty vylučujeme. V žádném případě dostanete možnost se téhleté dvojice ptát a samozřejmě diskutovat. Podle volebního modelu by první kolo prezidentských voleb vyhrál Petr Pavel s podporou 27,5% hlasů. Druhým v pořadí by byl Andrej Babiš s podporou 26,5%. Do druhého kola by podle volebního modelu nepostoupila Danuše Nerudová, jejíž podpora dle průzkumu činí 22% hlasů. S odstupem čtvrtým v pořadí by byl Pavel Fischer s 8% podporou, následovaný Jaroslavem Baštou. Toho by volilo 7% voličů. Na šestém místě je Marek Hilšer s 3,5%, sedmý by skončil Josef Středula s 3% hlasů. Předposlední je Karel Diviš s 1,5% a na posledním místě je Tomáš Zima, který by podle volebního modelu získal 1% hlasů. Pro tuto debatu je ale podstatnější volební potenciál jednotlivých kandidátů. Ten ukazuje, kolik by konkrétní kandidát mohl v prezidentských volbách hypoteticky získat, pokud by k němu přiklonili se všichni lidé, kteří jeho volbu zvažují a zároveň, a to je důležitá podmínka, nevylučují svoji účast ve volbách. Nejvyššího potenciálu dosáhl Petr Pavel, jeho volbu zvažuje 38,5% potenciálních voličů. Z 34,5% následuje druhá Danuše Nerudová. Třetí nejvyšší potenciál má nepřítomný Andrej Babiš, který má podporu 30,5% potenciálních voličů. Dále se pořadí kandidátů ve srovnání s volebním modelem příliš nemění. Na čtvrtém místě je Pavel Fischer s 15,5%, Jaroslav Bašta s 10,5%, v těsném závěsu Josef Středula dosahuje volebního potenciálu 7%. Druhý nejnižší potenciál má Karel Diviš 4,5% a nejméně procent by hypoteticky dle průzkumu mohl získat Tomáš Zima. Jeho potenciál nevidím. Ještě jedna technická informace. Průzkum pro Českou televizi realizovaly agentury Kantar a Data Collect. Data byla sbírána v období mezi 2. a 5. lednem tohoto roku. Tak, paní Nerudová, pokud něco takového je, jakou největší podpásovku jste zatím od svých hlavních, hlavních protikandidátů, pana Pavla nebo pana Babiše v téhleté kampani dosud dostala? Já si myslím, že poslední 3 týdny jsou ukázkou toho, že se zpochybňuje naprosto vše. Jednak moje působení na univerzitě a samozřejmě se zpochybňuje i moje profesní práce. Já bych chtěla říct, že předpokládám, že ten další týden, kdy se situace ještě vyostří, takže bude samozřejmě ještě komplikovanější, ale já dál povedu pozitivní kampaň a nebudu se negativně vymezovat a nebudu kydat hnůj na ostatní kandidáty. Já totiž nekandiduji proti. Já kandiduji pro lidi naší země a nabízím pozitivní program a nabízím vizi, jak by naše společnost měla po 5 letech mého působení vypadat. Paní Nerudová, je tohle to skutečně ale podpásovka? Není to jenom reakce některých nebo nespokojenost na způsob toho, jak jste vysvětlovala své kauzy, své škraloupy na Mendelově univerzitě? Může se to zdát. Mě velmi mrzí, že velmi šikovní kolegové a šikovní studenti na fakultě vlastně trpí politickou kampaní. Když budujete otevřenou instituci 21. století a začínáte s poměrně konzervativní univerzitou, samozřejmě, že na té cestě děláte dílčí chyby, ale ty chyby nebyly nikdy zásadní. A myslím si, že kvůli tomu, že 20 studentů dostudovalo o pár měsíců dřív a nebylo to o rok, ale o pár měsíců, tak je velmi smutné, že na celou univerzitu padá negativní stín. Mě velmi mrzí. Jak kdybych slyšel Andreje. Vy jste tu univerzitu vedla. Vy si říkáte, že rektor není manažer, když se vám to hodí, zároveň také říkáte. Omluvám se všem, ale je to univerzitu vedla. Že jste schopná vést velký kolektiv. Tak není to vaše chyba. Univerzitu jsem vedla, ale univerzita má jednotlivé fakulty a na těch fakultách působí děkany, které si rektor nevybírá. Ty děkany volí akademický senát. A já bych chtěla říct, že samozřejmě jsem mohla v řešení celé záležitosti postupovat rychleji a svolat mimořádné zasedání o 3 týdny dříve, ale na povaze toho problému by to asi vůbec nic nezměnilo. Pane Pavle, co vy považujete za největší nefér jednání
od případně Danuše Nerudové nebo Andreje Babiše? Já si myslím, že každý, kdo jde do politické kampaně, tak musí počítat s tím, že bude konfrontován s různými názory i s těmi nesouhlasnými. Já zatím s čím jsem se setkal ze strany Danuše Nerudové nebo Andreje Babiše, tak bylo v mezích toho, co považuji přijatelné v kampani a nevidím důvod, proč bych to měl považovat za podpásové. No, to je správný přístup. Něco, co podle vašeho názoru diskvalifikuje Andreje Babiše nebo Danuši Nerudovou s uchazečství o úřad prezidenta? Výborně. No, ne, asi úplně diskvalifikuje. I když v případě Andreje Babiše uvidíme zítřejší rozhodnutí soudu. Pokud jde o Danuši Nerudovou, tak já jsem říkal, že to, co vidím jako nedostatek pro tuto funkci, je nedostatečná zkušenost, která je omezená pouze na akademickou obec. A možná také schopnost postavit se za svoji zodpovědnost za to, co jsem v životě dělal a za co jsem měl nést odpovědnost. To jsou dvě výhrady, ale nejsou nijak zásadní, které bych považoval za diskvalifikující. Paní Nerudová, něco, co vidíte jako diskvalifikující na osobě Andreje Babiše nebo Petra Pavla? Já se domnívám, že Andrej Babiš podle toho rozsudku zítra, který padne v případě, že Katíko, to nech volnej nebude pozitivní, prosím. Takže by měl zvážit, jestli bude skutečně kandidovat na prezidenta České republiky a jestli... Bude hodnej, jakéhokoliv rozsudku, chápu to správně? No, pokud to obvinění bude potvrzeno a jestli vystaví naši společnost té naprosto bezprecedentní situaci, kdy bude kandidovat prezident, který být nepravomocně bude odsouzený. A co se týká pana Pavla, tak já musím říct, že byť mám výhrady, které jsou součástí veřejného prostoru, tak si jeho práce pro Českou republiku za posledních 30 let velmi vážím. Vy jste zmínila jenom technická věc. Obvinění v případě Andreje Babiše, předpokládám, že se to asi myslela obecně, protože on je obžalován a stojí před soudem, kde zítra by měl být vyřknut rozsudek. Ale všichni dostanete prostor za chvilku na otázky, prosím, jenom setrvejte s námi. Jak už jsem řekl, každý z trojice favoritů má svou minulost. Jeden z kandidátů byl členem KSČ, podle rozhodnutí soudu i oprávněně evidovaným agentem STB, je trestně stíhaný a zítra, jak už jsme tady řekli, ho čeká ve věci rozsudek. Dále byl vyšetřován za údajné zavlečení svého syna na Krym a zajímá se o ně také francouzská prokuratura kvůli podezření z finančních podvodů. Další z kandidátů má rovněž minulost totalitní komunistické straně a aspiroval na rozvědčíka vojenského zpravodajství. No a třetí z kandidátů vedl univerzitu, která čelí podezření z prodeje akademických titulů a plagiátorství. A proto jsme se vás chtěli zeptat. Pane Pavle, když budete prezidentem, jmenoval byste náčelníkem generálního štábu člověka, který má komunistickou minulost? Já musím říct, že členství v komunistické straně před rokem 1989 bychom neměli považovat a priori jako diskvalifikující, protože máme celou řadu příkladů lidí, kteří sice si takzvaně v bývalém režimu zadali, na druhou stranu dnes jsou velice respektovanými nejenom odborníky, ale také lidmi s celkově uznávanou lidskou integritou. Já bych se opravdu díval především na to, co této zemi mohou nabídnout, jak se chovali v posledních 33 letech a jestli jejich kvality jsou dostatečné pro to, abych je mohl jmenovat. To znamená, že ano. Velmi nerad, ale souhlasím. Pokud by byly podmínky splněny, jak říkáte, tak ano. Ano. Nejsme už v situaci, kdyby měli být do těchto funkcí jmenováni ti, kteří nemají zkušenost přímou s komunistickým režimem tak, že by mu sloužili? Já si opravdu myslím, že členství v komunistické straně, ať už bylo motivováno čímkoliv, pokud nevyústilo v žádný trestný čin nebo morálně odsouzení hodný čin, pak by nemělo být diskvalifikací. Skutečně bych posuzoval jejich historii jako celek, ne jako její výseč. Paní Nerudová, vaše reakce? Jmenovala byste náčelníkem generálního štábu člověka, který má komunistickou minulost? Když dovolíte, já se na začátek musím ohradit, protože univerzita žádné tituly neprodávala. A nikoho, kdo by měl komunistickou minulost, bych do této funkce nejmenovala. Jmenoval byste, pane Pavle, do
nejvyšších soudních funkcí, protože součástí pravomocí prezidenta je jmenování, navrhování některých soudců, někoho, kdo má komunistickou minulost, přistupoval byste v oblasti soudní k tomu úplně stejně jako v oblasti armády? Úplně stejně, ano. Paní Nerudová? Já bych byla na velkých pochybách, protože si myslím, že po 30 letech už mezi námi máme zdatné experty, kteří komunistickou minulost nemají. Tak pojďme zůstat ještě u vás. Jako, to jsou de facto dva protipóly. Existuje podezření, nikoliv, že to tak přesně bylo. Samozřejmě tohle tu bude ještě předmětem dalšího šetření. Ale jmenovala byste vy rektorem člověka, kterému se vytýkalo, že se u něj na škole, kde působí, kšeftuje, když to řeknu velmi lapidárně, s diplomy? Já se domnívám, že akademický senát univerzity by takového rektora nezvolil, nicméně v roli prezidentky bych respektovala vůli akademického senátu a stejně tak bych respektovala i jmenování profesorů, protože jsme zažívali situace, kdy pan prezident Zeman odmítal jmenovat prezidenty, které schválila vědecká rada fakulty a univerzity a já si myslím, že v tomto případě je prezident ten, který skutečně má už podepsat, protože ten člověk byl dostatečně prověřen akademickou sférou. Znamená, že kdybyste měla u kohokoliv jakoukoliv pochybnost, nechala byste to být, protože funkce prezidenta v tomhle tom není zpochybňovat, ale jmenovat. Chápu to správně? Přesně tak. Pojďme se vrátit ale k tomu vašemu případu ještě, který je velmi komplikovaný. Předesílám, že to je velmi komplikované, ale to, že diplomy cizincům zprostředkovává na veřejné škole agentura, je podle vás správná a běžná praxe? Já si nemyslím, že to je správná praxe, proto také, když jsem se o této situaci dozvěděla, že takovéto smlouvy byly podepsány, tak jsem poprosila děkana, aby tyto smlouvy vypověděl. Zároveň, aby nebylo žádných pochyb, jsem provedla finanční audit na univerzitě. Dobrá práce, čep. V jehož rámci jsem zjistila, že studenti platí řádně školné podle toho, jak stanovují interní předpisy univerzity. Vy jste zmínila to, že připouštíte, že jste mohla reagovat rychleji. Řekla jste to i před chvíli. Nicméně nepřijde vám tohleto jako fatální chyba po té, co Česko má zkušenosti například s plzeňskými právy? Měla jste být citlivější v těch věcech, reagovat i hned, nečekat? Já si myslím, že v tomto případě nejde dělat paralelu s plzeňskými právy, protože v té situaci studenti studovali velmi krátkou dobu, například rok, a to není případ Mendelovy univerzity. Také si vzpomínám, že tehdy se opravdu řešily naprosto fatální věci, že nebyly splněny studijní podmínky. Studenti na této fakultě, na Mendelově univerzitě, splnili studijní podmínky, což je výrazným rozdílem. Pane Pavle, stejná otázka na vás. Jmenoval byste rektorem člověka? Mně vlastně přijde, že je to pořád dokola jedna ta stejná výmluva. Že se v náš škole, kde třeba působil dříve, nějakým způsobem obchodovalo s diplomy, případně jiné podezření, které se váže k Mendelově univerzitě? Já bych asi dříve chtěl mít jasno, jestli se ta podezření nějak prokážou nebo ne, a potom bych se rozhodl. A to jasno byste si udělali jak? Teď probíhá vyšetřování, my se máme dozvědět zprávu, myslím, že to je 19. ledna, jestli se nepletu, tak bych určitě počkal. S tím 19. ledna z toho vyšetřování do duše. Jistě dá počkat. A co se týče profesorů, jmenování profesorů, dělal byste si u každého také proč nějaké šetření, zaplej, nebo byste uvěřoval těm, kteří je navrhují? Pokud jde o profesury, což samozřejmě není můj obor, ale myslím si, že my jsme jednou z mála zemí v Evropě, bože můj, kde protože kolik profesory tam idiota. Jmenuje prezident. A dovedu si představit, že by to mělo být tak, že způsobilost lidí získat titul profesora bude posuzovaná spíš akademickou obcí a vědeckou podle jasně daných kritérií. A pokud adepti projdou tímto sítem, tak prezident by už neměl do toho zasahovat. Já si dovedu představit, že v tomto případě ty návrhy bych schvaloval bez toho, aniž bych do toho jakkoliv zasahoval. Tak pojďme do té debaty zase zapojit vás ostatní, kteří jste tu chvíli nemluvili. Začneme tady vlevo a prosím, formulujte svůj komentář nejlépe jako otázku. Pane Hilšere. Ano, děkuji. Já myslím, že všichni dobře víme, že každá kampaň, nebo žádná kampaň není procházka kampaň růžovou zahradou. A že je někdy těžké rozlišovat mezi fakty a mezi lží. Takže hovořit o tom, že někdo vrhá hnojomety, a to je potřeba opravdu vážně studovat to, co za kandidát je, to, jací kandidáti byli v minulosti. Někdy máme také možná tendenci pohléhat příliš
tomu politickému marketingu za velké peníze. Já už jsem před 5 lety vlastně kandidoval z toho důvodu, protože jsem chtěl ukázat, že i obyčejný občan může nastoupit. Ano, to je velmi důležité pro demokracii. Takže já se tady necítím být v roli moderátora, protože tak si pořádku. Myslím... Je jenom o reakci takže, a ano, otázku, pokud já máte. Se tady necítím být v roli moderátora, protože si myslím, že není dobré rozdělovat prezidentskou debatu na ty, co podle volebních průzkumů mají hodně a na ty, co mají málo, protože to, řekl bych, neodpovídá rovnému právu. Ne, já si tak nesouhlasím. Rozdělování té debaty. Neúcta. To je má poznámka. Chcete položit takže otázku, já se pane svého práva na otázku zříkám v tomto ohledu. Děkuji. Pane Bašto. Děkuji, tady 9 lidí. Mě zajímá těch 9 lidí. Pane Bašto, lidí, chcete položit těm tématům, která jsem zde zmínil, otázku panu Pavlovi, paní Nerudové? Chci se vyjádřit podobně jako pan senátor. A víte, tak volby 8, rozhodují pardon. Voliči. Nikoliv agentury pro výzkum veřejného mínění. Není možné se odvolávat na údajné průzkumy veřejného mínění, které jsou nepřezkoumatelné a snadno sfalšovatelné. Ano, Jardo. Navíc první byly oznámeny ještě předtím, než bylo rozhodnuto o tom, kdo splnil podmínky kandidatury a ještě předtím, než se kandidáti mohli veřejně vyslovit. Takže považuji tento postup, který takhle nás už v průběhu celé té kampaně rozdělil za jistý typ segregace. Takové, která kdysi bývala, kdy byli ti, kteří si mohli sednout... Chcete položit otázku, nebo ne? Sedadel v autobuse do první řad. Není to to stejný? Kteří měli být vzadu. Není? Nebo ti, kteří měli jezdit na plošině tramvaje a nesměli se... Děkuji. Možná k tomu jeden komentář ode mě jako moderátora téhleté debaty. V žádném případě se, pane Bašto, dovolte, já bych dokončil svou myšlenku, nejedná o žádnou segregaci. Vy jste všichni, kteří tady jste, cítím se jako černoch. Prostor zcela jednotný v událostech, kde jste byli hosty, živými hosty, kde jsme s vámi strávili den vole, v rámci jako kampaně. Všichni jste dostali úplně stejný prostor v rámci interview ČT24, půl hodiny, hodinu a půl jste strávili všichni jednotlivě v rámci Hyde Parku, kde vám kladli otázky i ostatní. Česká televize má velmi striktní a jednoznačná transparentní pravidla pro volební vysílání, pro všechny pořady, které se toho týkají. Pane Fischere, prosím. Děkuji. Prosím, pane Hilšere, dovolte prostor panu Fischerovi, prosím. Děkuji. Já jsem chtěl mít komentář a sice k Andreji Babišovi, on tady dneska není. Vy jste zmínil vyšetřování ve Francii, ale ono je ještě vedeno pro podezření z praní špinavých peněz. A mít v politice, vlastně v parlamentu, šéfa významné politické strany, hnutí ANO, Andrej Babišek, který je nejenom stojí před soudem v České republice, ale je vyšetřován z praní špinavých peněz ve Francii, to je vlastně už mezinárodní ostuda. Z tohohle pohledu vidím tu jeho kandidaturu nebo ochotu kandidovat, kdy se mohl přeci zastavit a očistit svoje jméno u nezávislého soudu a pak se vrátit jako hrubou chybu a vlastně jako poškození zájmu České republiky. Tak jsem chtěl jenom reagovat na tu vaši zmínku v otázce, kterou jste kladl. Chcete položit sám otázku? Ne, nechcete. Dobře. Prosím, pane Středulo. Logický, jednoduchý, reakci krátký. A otázku. Co se reakce týká, pro mě zcela neakceptovatelné, abych jakýmkoliv způsobem podpořil lidi, kteří byli evidováni jako agenti STB nebo venští rozvědčíci, protože jsem si to zažil. Pro mě je to zcela mimo mou ochotu vnímat. Když jsem v roce 89 stál v Ostravě na náměstí, kdyby mi tehdy někdo řekl, že za 30 let, nebo 32 let, budou kandidovat lidé s tímto profilem, tak bych měl opravdu velký problém a považoval bych to za vážnou provokaci tam, na tom náměstí. Když jsem v roce 86 až 88 byl ve vojenské základní službě, tak mi kontrarozvědka mě kontaktovala, že chtěla spolupráci. Odmítl jsem. A neumím si vůbec představit, jak bych i tehdy reagoval velmi agresivně, není, že ne jo. Sice fyzicky, ale vadilo by mi to. A já mám teď otázku. A ta je na vás. Já mu fakt nevěřím v tomhle, sorry. I pana generála, i paní rektorku zpovídal. Můžete, pane Řezničku, říct 5 otázek, které byste položil Andreji Babišovi zde nepřítomnému, aby tady byla to ticho, zaznělo i v
těch obývácích u televizí lidí. Prosím o to. Pane Středulo, já už jsem na začátku hovořil o tom, že zde Andrej Babiš není. Vy máte všichni právo se k Andreji Babišovi vyjádřit. Také tak činíte, já to oceňuji. Děkujeme. Nicméně otázky, které jsme měli připravené na Andreje Babiše, vzhledem k tomu, že tady není logicky, pokládat nebudeme. Pane Diviši. Já se vám opravdu omlouvám. To je v pořádku. Já vám to špatně vysvětluji, ale diváci, možná teď je 2,5 milionu diváků se dívá. Chce vidět a slyšet ty odpovědi. A já vás moc prosím, nevyhněte se těm otázkám, protože on se vyhýbá debatu s náma. On se těmto nepříjemným věcem vždycky vyhnul a vybral si, kde půjde. Ano, má na to právo. My se, i přesto, že je to tak nepříjemné, některé otázky odpovídat. Pane mám Středulo, na vás prosbu. Jste... Zkuste to, když se nás ptáte vy a my odpovídáme, mám na vás prosbu, vím, že je to těžké. Není to těžké, ale já zde nejsem o toho, abych odpovídal, to je jedna věc, ale vězte, že i my, jako Česká televize, bychom byli velmi rádi, pokud by se Andrej Babiš téhle debaty zúčastnil, aby neignoroval diváky České televize, aby neignoroval vás jako své spolukandidáty. A pokud by Andrej Babiš postoupil do druhého kola a doufejme, že souhlasil s duelem, všechny tyhle ty otázky by tam padly. Padle Diviši, prosím. Já bych teď konečně rád položil dvě naprosto bezkonfliktní otázky oběma zde přítomným kandidátům. Nejprve s dovolením paní Nerudové. Vy jste říkala, že jedete pozitivní kampaň. Já bych se chtěl zeptat, jak byste mě jako zcela obyčejnému člověku pozitivně vysvětlila, proč tak vehementně trváte na přijetí eura, když většina zemí eurozóny neplní pak stability, jsou předlužené, jsou vysoko nad 60% státního dluhu HDP, a to včetně Německa. Jestli skutečně je dobré, aby v této chvíli Česká republika nějakým způsobem ručila za cizí státní dluhy nebo za eurodluhy, ve chvíli, kdy už dávno třeba Řecko mělo padnout a z té eurozóny vyjít pryč. A jak to vysvětlit českým občanům zrovna v této situaci, kdy je těžká doba a tím eurem, neříkám z dlouhodobého hlediska, ale teď bychom si ještě tím vlastně přitopili pod kotel, bohužel tím ne pozitivním, ale negativním smyslem. Tak ale Diviši, děkuji za otázku, nechte si tu druhou, prosím ještě paní Nerudová. Tak já děkuji za otázku. Ano, já jsem pro přijetí eura. Zároveň ale říkám, že nemáme základní strukturální reformy, které musíme udělat, a v tuto chvíli nesplňujeme ani maastrichtská kritéria. Problém přijetí eura v České republice není ekonomický, je politický, je v politické rovině. Aby mohla být zaváděna měna v nějaké zemi, tak ji musí důvěřovat nadpoloviční většina občanů té země. To není případ České republiky. To není případ. Pořád méně než 50% občanů důvěřuje euru. Proto je potřeba, aby si projekt eura vzala za své politická strana, která to bude prosazovat. Já jsem ve veřejném prostoru zaslechla termín roku 2030. Z mého pohledu si myslím, že je nereálný, vzhledem k tomu, jak jsem slyšela, jakým způsobem budeme snižovat státní dluh. A jestli dovolíte, my jsme země střední velikosti v srdci Evropy, pro exportně orientovaná. Dneska už celá řada podniků eurem platí. Neplatí vůbec v korunách. To, o čem hovoříte, je největší změnou pro obyvatele této země. A je na prezidentovi, pokud se vláda rozhodne prosazovat euro, aby byl tím ambasadorem a vysvětloval lidem, co jim to euro přinese, a rozptyloval jejich obavy, které dlouhé roky kolují ve veřejném prostoru. Pane Nerová, děkuji, pane Diviši. Vaše další otázka na pana Pavla, prosím. A na pana Pavla bych se zeptal, zase bezkonfliktní otázka. Také jsem vás sledoval v DVTV na otázku, zda podporujete vstup do Ukrajiny do NATO. Jste odpověděl ano, ale vy přece jako voják víte, že aby Ukrajina byla v NATO, tak musí splnit podmínky, musí být schopná ochránit své vnější hranice, protože jinak neochrání hranice NATO. Jako voják víte, že pokud se má domluvit nějaký trvalý mír, tak asi Rusko těžko bude přistupovat u těch jednacích stolů, které snad brzy zasednou k tomu, aby Ukrajina skutečně byla součástí NATO. Tak proč jste řekl ano na tu otázku? Na to je velice jednoduchá odpověď a já jsem rád, že jste tady prokázal takovou odbornost v těch bezpečnostních problematice. To byla fakt otázka. Ale v tom případě určitě víte, že vstup jakékoliv země do NATO nebo přijetí eura není rozhodnutí ze dne na den. Pokud by měla Ukrajina vstoupit do NATO, tak to samozřejmě bude proces, který bude trvat několik let. Bylo to tak i v případě naší republiky.
A rozhodně nikdo neříká, a já už vůbec ne, protože jsem u toho byl přímo, že by Ukrajina dnes mohla vstoupit do NATO. Ale zároveň také říkám, že Ukrajina si více než důkladně nebo nám prokázala, že si to zaslouží. Navíc z čistě pragmatického pohledu v okamžiku, kdy válka skončí, ukrajinská armáda bude tou nejzkušenější armádou na světě, protože žádná jiná armáda nevedla tak intenzivní boj v současnosti. Ach jo. Takže by i přínosem pro NATO bylo tyto zkušenosti využít. Navíc jsem přesvědčen o tom, že Ukrajina kromě toho, že by měla směřovat do NATO, tak by také měla směřovat do Evropské unie. Ale tak. Jak to udělat, aby se domluvil trvalý mír? Protože si nemyslím, že Rusko by kdykoliv s tímto souhlasil. Blbě, trvalý mír je iluze. Ale to, o co musíme usilovat, je zobodí, ukončení konfliktu, ano. Zahájení obnovy Ukrajiny a přimět Rusko, aby respektovalo mezinárodní právo, tedy opustit. Děkuji. Že vy nevěříte, pane, že... Pánové, děkuji pro tuto chvíli, dostanou trvalý mír, prostory nebo... ostatní. Pane Zimo, prosím. Já jsem 8 let vedl 60-tisícovou akademickou věc Univerzity Karlovy a jsem obecně smutný z těch událostí, které jsou teď ve veřejném prostoru ohledně Mendelovy univerzity, protože to poškozuje samozřejmě obraz českého vysokého školství, jak u naší veřejnosti, tak i trochu mezinárodně. Já jenom bych si dovolil říci dvě fakta. Najímat agentury, kteří pro vás pracují a sbírají a rekrutují studenty pro vás, na tom nevidím nic obecně špatného. A teď si dovolím položit jednu otázku a pak ještě jeden komentář. Z veřejných zdrojů bylo publikováno, že celková částka za to studium bylo 25 tisíc euro. Univerzita za to získala 5 tisíc a 20 tisíc agentura. Mohla byste vysvětlit nám ten nepoměr, že zprostředkovatel dostane 4x více, která to vlastně realizuje, to vzdělávání. To stojí normálně. Nechme reagovat paní Nerudovou, prosím, a byste chtěl potom komentář. Prosím, paní Nerudová. A to jsou smlouvy, které uzavíral děkan fakulty, protože to byla rámcová smlouva o spolupráci, tak i podle interních předpisů mohl uzavřít sám, aniž by to konzultoval. A já i hned, když jsem se tady o tom nepoměru dozvěděla, tak jsem ho požádala, aby tu smlouvu vypověděl. Okay. Udělala jsem finanční audit, který na straně univerzity nic neodhalil. A myslím si, že pokud... že to je maximum, co v té chvíli spadalo do pravomoce rektora, že další žádné věci související s tou smlouvou, s uzavřením smlouvy, jsem nad rámec univerzity už provádět nemohla. Pane Zimo, vy jste chtěl ještě krátký komentář. Já si jenom dovolím komentář, ten nepoměr je jaksi, že někdo dostane za zprostředkání 4x víc než ta instituce, která to realizuje, je tedy velmi, velmi podivný. Ta kauze asi rok a půl, jestli si uvědomují, tak jenom z hlediska faktu podle paragrafu 28 odstavec 4 vysokoškolského zákona rektor může iniciovat odvolání děkana, pokud poškozuje dobré jméno školy. Tak pojďme dál, možná trošku změnit tempo. V Česku žijí stovky tisíc lidí se sluchovým nebo zrakovým postižením. Je to velká skupina lidí, ano, která třeba chce půlka taky četu, ty vole. Hlavu státu. Prezident, předpokládám, by měl umět hovořit i k ním. Já jsem se oslovil Jaroslava Švagra, tlumočníka do znakové řeči, a zeptal jsem se ho, jaké jsou znaky pro dosavadní 3 české prezidenty. Prosím. Tak Václav Havel měl takovýto znak podle gesta, který často používal symbolu revoluce. Václav Klaus, knír. A Miloš Zeman takto. Ona to vlastně znamená zem, ale současně byla slavná osobnost v historii neslyšících, jakýsi Josef Zeman. Ten se taky takhle ukazoval. Takže Miloš Zeman to vlastně zdědil, ten znak. Z volebních průzkumů v tuto chvíli vychází, že největší šance usednout na Pražském hradě má trojice Danuše Nerudová, Petr Pavel, Andrej Babiš. Předpokládám, že pro pana Babiše už existuje nějaký znak, ale co třeba Petr Pavel a Danuše Nerudová, jak se budou značit? Ano, Andrej Babiš má takovýhle znak, ona to vlastně znamená babička, a někdo k tomu přidává ještě takhle hlásku š, aby to odlišil Babiš. A Danuše Nerudová zatím pevný znak nemá. Já jsem si zatím všiml, že občas někdo použije, aby si pomohl, tento znak, což je vlastně barva červená nebo taky rudá, podle toho vlastně té prostřední slabiky. A Petr Pavel, tam je to nejjednodušší, to jsou biblická jména, ty už vymysleli jeptišky za první republiky. Petr Pavel. Tak, pane Pavle, i klidem s posížením budete muset promlouvat. Jak byste se teď před volbami popsal nevidomému? Nevidomému.
No, tak popsal fyzicky, jak vypadám, tedy, že jsem muž, ne už nejmladší, ne nejpohlednější, že jsem už dostatečně zkušený na to, abych mohl mít šediny a taky, abych mohl některé zkušenosti nabídnout. Zároveň bych se mu asi popsal i z hlediska fyziognomie, že jsem stále ještě zdravý a že budu schopen přežít ve zdraví i období prezidentského mandátu. Paní Nerudová? Já vím, že nevědomí velmi silně vnímají hmatem. Takže já bych spíše než slova volila to, že bych si vzala jeho ruku a položila bych si ji na tvář, na obličej, na vlasy a tímto bych chtěla, aby vnímal to, kdo jsem. Co byste neslyšícímu řekla, sdělila? Jako já tomu rozumím, sdělila, ale ty vole. Co chcete ve funkci dělat? Neslyšícímu? Tak to by bylo všichni velmi, prostě, velmi těžké, předpokládám, že by mohl vidět, takže by to bylo prostřednictvím obrazových věmů. Pane Pavle? No, tam by to asi bylo na jednu stranu jednodušší, protože mě vidí, takže bych se mu nemusel popisovat, ale asi bych se mu snažil spíš popsat to, co bych mu chtěl nabídnout, takže bych mu asi ukázal, že on a já můžeme držet pohromadě. A pak bych ho pozval, že si ho vezmu pod křídlo, tedy ochráním a že může jít se mnou. Bezpečně. Ne, ale jaká by fakt reálně dobrá otázka. Můžete nebudu jenom velmi stručně říci, jak byste, co byste dělali pro lidi, například neslyšící, a je aby, to ne, aby nebyli vnímáni jako lidé jako s postižením, ale jako součást své bytné komunity. Paní Nerudová, prosím stručně, pak pan Pavel. Já si myslím, že je potřeba je skutečně brát jako součást naší společnosti a uspůsobovat tomu jejich handicapu veškeré věci, které děláme. Takže já jsem velmi ráda, že třeba já můžu přispívat k tomu, že budou překladatelé do znakové řeči u všech projevů. Jsem ráda, že byli překladatelé do znakové řeči u diskuze prvních dam. Myslím, že to bylo výborné, že i neslyšící vlastně mohli vnímat. A já myslím, jsou i u této debaty. Já myslím, že by se to mělo stát obecnou kulturou v naší společnosti, vlastně běžnou součástí, něco, s čím automaticky počítáme. Pane Pavle, prosím. Já si myslím, že jsme v této věci už udělali podstatný krok kupředu a že nejenom lidem neslyšícím a nevidomým, ale i lidem s různou mírou postižení už jdeme naproti v tom, aby se mohli plnohodnotněji účastnit veškerého života. Samozřejmě, že stále je co zlepšovat a určitě bych můžeme se podíval na to, v čem ještě kandidáty můžeme jít naproti. Za chvíli dostanete všichni prostor pro to, abyste na závěr oslovili diváky České televize, ale ještě předtím otázka na vás byla velmi stručná. Ano, ne. Tahle ta veřejnoprávní debata se původně měla konat ve čtvrtek 12. ledna tradičně v předvečer voleb. Vy jste v ní potvrdili účast, vaše týmy dokonce písemně slíbili, že přijdete. Pak nám ale vaše týmy sdělili, že si váš protikandidát Andrej Babiš domluvil debatu na jiné televizi a tedy, že porušíte slib, který jste dali zprostředkovaně divákům České televize. Stále od vás, od obou máme potvrzenou účast v debatě veřejnoprávní televize v případě, že se dostanete do druhého kola. Tahle debata se bude konat ve čtvrtek v předvečer voleb 26. ledna. Máme počítat s vaší účastí v případě, že se dostanete do druhého kola, nebo tenhle ten slib také porušíte? Paní Nerudová. A pokud postoupím do druhého kola, tak se mnou můžete určitě počítat. Pane Pavle? Ano. Můžeme s vámi počítat? Ano. Děkuji. Děkuji všem za účast tohleté debatě. Ještě předtím, než se rozloučíme, máte všichni prostor na 30 sekund oslovit diváky a své potenciální voliče. Vážně? Pane Zimo, začneme u vás, prosím. Úspěšná země se pozná podle toho, jak se žije běžnému člověku. Jak je dobrá, dostupná zdravotní péče, kvalitní vzdělávání, bezpečnost. Jo, puste čet. Vím, že řada puste lidí čet má strach, setká se s tím jako lékař. Udělejme maximum pro to, aby se v naší zemi žilo dobře, aby naše země byla bezpečná, respektovaná díky lidem, kteří v ní žijí. Děkuji, pane Zimo. Karel Diviš a jeho závěrečné prohlášení. Milé voličky a voliči, volte především svým srdcem a na základě své intuice. Je nás tady 9 a je potřeba, abyste se podívali, kdo vám je 8. jak lidsky nejbližší, tak svým programem a toho člověka skutečně běžte volit. Protože pokud budete vážit mezi nějakými dvěma zly, tak budete volit stále jen zlo.
A protože dneska 8. první, tak volte osmičku, aby byla první. Karel Diviš, děkujeme. Jozef Středula, prosím. Bože můj! Předtím na vás malou prosbu a na režii, zdali byste mohli mi umožnit, abych jen přečetl, protože není to výzva voličům, je to trošku jiný ty výzvy s vaším dovolením. Samozřejmě, prosím. Moc děkuju. Necelý týden před prvním kolem prezidentské volby jsem se rozhodl učinit zásadní krok týkající se mé kandidatury. Wow. Nechci, aby prohrála slušnost a korektnost. Vždy mi na prvním místě záleželo na zájmech občanů a na republice samotné. Koho chceme jako prezidenta? Komunistického udavače, navíc stojícího aktuálně před soudem? Komunistického rozvědčíka? Vojenského? Já tady ne. S tím se nedokážu smířit a nesmířím. Proto jsem se rozhodl odstoupit z prezidentské kandidatury a podpořit ve volbě jedinou pro mě přijatelnou kandidátku s vámi, favorizované trojce, a to profesorku Danuši Nerudovou. Wow. Jsem přesvědčen, že je to žena, která potvrdí své sociální cítění a zasadí se o důstojný život občanů České republiky. Pokud tedy budete zvažovat při prezidentské volbě mé doporučení, tak já osobně budu volit paní profesorku Nerudovou. Děkuju všem, kteří mě podpořili, všem, kteří za mnou celou dobu stáli, všem, bez kterých bych se touto cestou nikdy nemohl vydat. Mé rodině, mým přátelům, týmu, podporovatelům a v neposlední řadě odborářům. A co chci dělat dále? Slibuji vám, že budu s ještě větší vervou bojovat za důstojný život lidí a firem, tak, jak tomu ostatně neúnavně dělám již 30 let. Děkuji za prostor. Pane Středulo, my děkujeme za tohleto vaše prohlášení, za zásadní zprávu. Děkujeme. Děkuji. Veliký respekt. Nesouhlasím s jeho volbou, ale... Paní Nerudová, další 30 sekund. Toto neumí každej. Milí voliči, pokud chcete, abychom měli zemi, kde se bude žít dobře každému, kde budeme chápat, že potřebujeme podporovat ty aktivní, kteří tvoří srdce naší ekonomiky, ale zároveň budeme rozumět, že musíme podporovat ty slabší, kteří v životě neměli takové štěstí. Budu ráda, když mě budete volit. Zasadím se o to, abychom byli zemí, kde má každý šanci na úspěch, bez rozdílu toho, kde žije, kým je nebo koho miluje. Pan Helšer a jeho závěrečný vzkaz voličům, prosím. Pořádku. Vážení spoluobčané, milé dámy, milé pánové, já nebudu mluvit dlouho. Milé já bych pánové. Vás chtěl požádat a poprosit, abyste přišli k volbám. Je to svátek demokracie. A bude mi ctí, pokud vás budu moct čestně reprezentovat. Pojďme volit číslo 9. Děkuji, Marku. Pane Baštu, prosím, dalších 30 sekund vašich. Vážení spoluobčané, prosím, přijďte všichni k volbám. Prosím vás, přijďte. A změňte je v hlasování o lepší budoucnosti České republiky. Budoucnosti bez cenzury, bídy a války. Děkuji. Děkuji, pane Baštu. Pořádku. Pan Fischer. Vážení a milí spoluobčané, máte možnost promluvit do budoucnosti naší země? A do toho, kdo bude prezidentem České republiky. 30 let pracuji pro stát, nejsem závislý na nějakém biznise nebo na nějaké politické straně a nabízím svoje zkušenosti, abych od první minuty na Hradě se nemusel rozkoukávat, ale mohl okamžitě pracovat. Budu pracovat pro vás, pro vaši bezpečnost a pro vaši budoucnost. Nebojte se hlasovat podle svého svědomí, volte jedničku, neuděláte chybu. Připomínám, že do dnešní debaty byl pozván i kandidát číslo 7, Andrej Babiš. Je to prostor, do kterého nechceme nějak vstupovat. To znamená, že následující sekundy jsou tichem Andreje Babiše. Ježiště, kámo, tak baví, že ho všichni takhle grillujou prostě, zaslouženě. Asi je nám všem jasné, že Andrej Babiš tenhle ten prostor nevyužije, tak se posuneme dál. Nejlepší projev, Andrej, děkujem. My Češi máme často takový zvyk stěžovat si a nedávat na bídu našich životů. A teď jsme v období, které je těžké pro mnoho lidí, ale zároveň také máme šanci a možnost věci měnit. Využijte této možnosti, přijďte k volbám, vyberte toho kandidáta, který nejlépe oslovuje vaše potřeby a přání a hlavně řádně a v klidu. Vládneme to. Vážení diváci, sledovali jste super debatu České televize. Děkuji mnohokrát vám za pozornost, kterou věnujete nejenom téhleté debatě, ale obecně zpravodajství České televize. Za účast děkuji všem
8 kandidátům, kteří tady stojí. Děkuji mnohokrát za to, že jste přišli a že jste naše pozvání přijali. A děkuji samozřejmě i divákům tady v sále Národního muzea. Mějte se hezky a zvu vás už teď ke sledování speciálního volebního vysílání teď v sobotu. Příjemný večer a všechno dobré. No, názory? Pane Hlšere, děkuji mnohokrát. Děkuji. Pane Baško, děkuji vám mnohokrát za to, že wow, ty bláho. Pane Hlšere, děkuji mnohokrát za to, že jste přišel. Pane Pavle, děkuji. Děkuji mnohokrát. Pane Vede, rád děkuji. Děkuji za to, že jste přišel. Děkuji. Děkuji vám. Děkuji vám, pane Hlšere, taky moc. Děkuji mnohokrát. Děkuji vám, pane Hlšere. Děkuji. Děkuji. No, teďko teda se mění strašně moc věcí. A, takže pojďme ještě podebatovat, jo. Tak, já teďko teda řeknu nějaký svoje dojmy. A pak se můžeme dostat v občanky, jo. Jak na vás působí takováhle debata? Já teda budu úplně upřímný, jo. A po těch letech, jakoby fakt totálního odpadu, kdy prostě člověk poslouchá, jak se přeřvává Tomio s někým jiným, tak je strašně příjemný jakoby slyšet lidi, kteří chtějí normálně mluvit. Jo, jakoby ta blesk debata byla podle mě lepší, ale tato debata byla podle mě taky jakoby naprosto OK. Takže jakoby v rámci možností přijde mi, že všichni, co tam byli, tak jakoby podali celkem dobrý výkon. Přijde mi teda, že někteří byli trochu jakoby mimo, Karel Honza, pardon, Jarda, ale jakoby prostě jinak OK. Myslím, že co mě jakoby sere, tak je to rozdělení těch lidí, ale prostě fakt mě začíná vadit to, jak se strašně z toho do toho dělá volba o třech lidech prostě, jo. Což prostě podle mě ještě pořád teda není úplně jasný. Nicméně, hele, třeba jsem já úplně klipa, nechápu to, jo. To není problém. Tak, teď se teda budu ptát já, jo. Jo, ještě teda doplním, pan Zizniček je perfektní moderátor. Jako fakt sorry. A přijde mi, že v Čechách jsou třeba tři lidi, kteří jsou na takovémhle tom levelu, a přijde mi, že to jsou akorát lidi z DVTV a potom pan Řezníček, prostě úplný blázen, jako jo. Fakt tyhle ty lidi to umějí perfektně a jich strašně málo, je to strašně příjemný vidět, no. Tak, teďko se teda budu ptát já na pár věcí a pak si jdeme rozstrát občanky, jo. Tak, co jsem nepochopil s těma legionářema na začátku debaty? Oni mluvili o československých legionářích v první válce. Já jsem si spletl války. Jo, protože britský výsadkáři byli, teda, no, víte, co tě myslím, tak to byl ve druhý, jo. OK, v pořádku, tak jsem idiot já. Jo, ten nákup těch F-35 už je jistý? A jestli ano, tak kdo ho schválil? Ne, není, vyjednává se. OK, jasně, tak to je docela horký téma. Diviš zmiňoval nějakou e-armádu. Ví tady někdo něco o tom, co to kurva má být jako e-armáda? Chápu to správně, že on se to představuje pod něčím jako je moderní armáda? Jakože to je třeba každý voják má ty vole nějaký jako senzor a do toho má ty vole nějaký jako AKčka, ty vole se skoupama, který prostě mají zaměřování a tak dále. Jako, taky zvláštní to je prostě celý tohleto jako jo. Jo, on se bavil o kyberbezpečnosti země. No, tak teda hele, sorry, ale potom jako teda slogan e-armáda je totální sračka prostě jo. To zní úplně hrozně tohleto. Prostě můžeš to říct úplně normálně a ne takhle. Tak, pak se teda budu ptát dál, jo. Jo, Bašta, prezident nemůže odvolat vládou, to jsme se bavili. Kdy Danuše využila LGBT komunitu k volbám? Já jsem to asi úplně jako nepochopil, tohleto. Byla na jednom happeningu? No počkej, ale jakoby to, že seš na jednom happeningu, tak to znamená jako co? Jakože, takže jakmile seš jakoby jednou na LGBT happeningu, tak automaticky jakoby zneužíváš LGBT komunitu jako k debatám, jo. I to je blbost snad, ne, tohleto, ty vole. Já se teďko snažím pochopit to téma prostě, jo, protože ano, já dokážu pochopit to, že třeba pro nějaký jakoby voliče z těle těch menšin, tak Danuše je nejlepší, ale to tam je prostě jako úplná píčovina prostě, jo, třeba. Hodně se na ně obracel a často v jejich kampaně zmiňovala jejich komunitu a tak dále. Jo, takže on to vzal jako zneužívání, ale přitom je to vlastně úplně normální cílení. Úplně stejně jako Babiš cílí na důchodce, tak Danuše cílí na LGBT komunitu. That's all. To není zneužívání. To je skurvená politika prostě. No. Výborně. Fajn. Takže to je všechno, co jsem chtěl vědět. No. A pak jsem tady měl ty Agrofert a prachy, ale to je asi už teďko úplně jasný. Dobrý. Takže už žádný otázky nemám. Jak hodnotí osoupení středuly? Hello, Admiral. No. Tak jakoby dost zvláštní.
Je to velice gentlemanský gesto. Seriózně. Je to rozhodně jakoby lepší, než prostě ty vole jakoby se ptát s 1%, ale prostě přijde mi, že středulovi voliči nebudou volit Danuši. Tak je to vnímám já prostě jakoby, jo. Jako takhle, jo. Já se totiž osobně myslím, jakoby, že středula odstoupil, tak vlastně znamená jednu věc, a to je to, že on hází rukavici, ale zároveň ukazuje všem ostatním, že nemá smysl volit menší kandidáty. A to mě fakt vytáčí tohleto. Protože, jakoby prostě podle mě, tak jsou tady minimálně ještě třeba dva zajímavý lidi, no možná spíš jakoby tři, a teda středula byl jakoby za mě jeden z nich přesně, jo. A prostě tohle je přece to, co jsem říkal, jo. Za mě, já si pořád nechám svůj klidně špatný názor na to, že podle mě pořád nejlepší nepíaristický kandidát je Fischer. Nicméně teďko najednou tak je to prostě o tom volit Pavla. A mě to úplně vytáčí tohleto prostě, protože stejně to dopadne tak, že tam bude Andrej versus někdo. A teď jsme zase prostě úplně v píči. A mě to fakt je to úplně sere prostě tohleto, jo. Kdyby fakt zemlil se v nějaký jako divný skupině lidí prostě, ale... Středula je kandidát ČSSD. Když ohlásil kandidaturu Babiš, tak byl ztracený. Lepší být hrdina, než kejkejt, co prohraje. Má názory jak Babiš, ale doteď se vymezoval proti němu, protože mu bral voliče, takže ho teď nemohl podpořit. Nemám rád Prahu. No a toto je právě přes... Hele, ale jakoby fakt naprosto seriózně. Středula teda za mě jakoby je výherce tyhle ty debaty, protože je to člověk, který prostě prohlásil, já nebudu volit bývalýho komunistu, a vytáhnul jednoho jediného kandidáta, který podle mě to má šance vyhrát. Jako za mě tu celou debatu naprosto vyhrál prostě, jo. Nebyla tam jakoby žádná jiná volba a já mám prostě obavu a dost možná jako tady v chatu vidím spoustu lidí, kteří to vidějí úplně stejně, že prostě vy nechcete volit komunistu, ani člověka, který byl v STB, tak prostě volíte Danuši, protože to jakdá má šance vyhrát. Takže jsme zase zpátky u těch parlamentních voleb, zase, kde to prostě je úplně to samý, ty vole. Mě to kámo ale fakt sere tohleto prostě, jako jsou tam jiný, lepší lidi prostě, jako fakt. Ach jo, ty vole. Chcete jít někdo diskutovat ze subů? Máte otevřený můj Discord. Asi člověče moderátoře můžete klidně přijít, jestli teďko chcete teda. Vajtěl nějaký problém podle mě je, že to nepodpory Dvape Nation, ale spise Babise, jelikož co jsem tak slyšel, tak Středula a Babis měli podobně volice. No jasně. Říkal to i Středula. Ještě na tvůj názor moc lidí nedává. No a dobře, tak mi to tak já mu řekni, co říkám špatně v takovýhle moment. Ty mi teda chceš říct, že průměrný český volič nepřemýšlí úplně stejně teďko jako já. Že nechceš vyhodit svůj hlas z okna, ale chceš volit vítěze. Takhle přemýšlí průměrný český volič. Takováhle skurvená leta. Kdyby to takhle nebylo, tak parlamentní volby dopadnou úplně jinak. Bude fragmentovaná celá republika a bude dopadnout to, že to vyhraje celý Andrej. Ale na základě toho, že takhle lidi nepřemýšlejí, ale lidi chtějí být ve většině, tak lidi automaticky přehazujou ty svoje hlasy na tu vyšší hromádku. To je úplně normální chování. Jako samozřejmě, že prostě vždycky chceš být vítězem, že jo? A nebo chceš mít šanci to vyhrát. Podle mě na tím lidi moc nepřemýšlej. To je druhá varianta. To může klidně tak být, no. To jasný. Odstoupení Streduly bylo podle mý pekné trapny, ani bych se nedivil, kdyby mu za to dnam něco dala. Co se tady z toho formatu, tak ta poslední půlhodina ve dvou lidech byla tragédie. Slogan jednou komunista, vždycky komunista je strašně mimo. No hele, jako já teda velice nerad to říkám, ale já taky tady prostě budu muset jako změnit názor, no. Ale prostě jako pořád mi přijde, že pořád tyhle ty slova mají nějakou váhu. Prostě sorry, ale jako by třeba v gamingu jednou cheater, vždycky cheater se potvrdilo tolikrát, kámo. Tolikrát se to potvrdilo prostě, že je to strašně jako hloupý říkat. Takže ať si jakoby říkáš, co chceš, jak chceš, prostě pořád ta minulost generála bude mít na něj nějaký vliv. Prostě bude tam mít nějaký vliv. To není gaming? No a proč bys to, kámo, neporovnával prostě? Jako kámo, já jsem taky, ty vole, prostě bývalej v obchodák a bude se to se mnou táhnout do konce života. Prostě holcu jakoby nějaký věci, které prostě si budeš pořád jakoby držet a budeš prostě mít nějaký pořád svoje názory, ze kterých vycházíš, že jo? Takže prostě jakoby ano, nemá to být ta prime věc, prostě podle který ti mají lidi hodnotit, protože já už v obchodák 10 let nejsem. Nebo 10 let to asi nebude, třeba 8 let prostě, ale pořád to je něco, s čím musíš počítat.
Prostě pořád to má na tebe a na tvoje okolí nějaký vliv, to je úplně normální. Prostě sorry. Je to něco trošku jiného? V čem je to jiný? V tom, že máš dva různý lidi? No to je v pořádku, jako jasně. Ale prostě na streamy nemám čas, tak koukám občas alespoň na YouTube. Díky za content, děláš to dobře. Děkuju, Bestrko, děkuju. To je ten můj jeden pozitivní rák, jeden. A proč nechceš volit toho svého kandidata Fisk? Má malou sanci, ale nějaká sance tam je. Mám to vysvětlit logicky? Kňá. Mně sere, že i média to tlačejí tak, aby lidi volili mezi těma třema, protože někoho jiného volit nemá smysl, protože nemají šanci vyhrát. Okej. Jak je to vysvětlím logicky, až dojedu alerty? Ale právě ovlivňuješ 4 lidí, že když byl Pavel v STB, tak je automaticky nevolitelný, i když to bylo 33 let zpět. A lidi se mění. Pavel tehdy, nebyl v STB, když jsi byl v armádě, kukute, tak to jinak ani nešlo. Ježišmarja. Tak kdo tady ovlivňuje lidi teďko, Ježišmarja? Chci volit toho, kdo je mi sympatikej, s kým si myslím, že budoucnost bude dobrá. Okej, děkuji vám. Já jako vysvětlím mojí logické uvažování okolo toho, koho chci volit. Moje logika je taková, že když já teďko zvolím Fischera, tak to dopadne tak, že se může stát, že mezi prvníma dvěma bude Babiš a Danuše. No a na základě tohohle to Danuše nemůže proti Babišovi vyhrát. To je moje logika. Takže na základě toho, že já volím Fischera, tak se může ve veliký teorii stát to, že to vyhraje Babiš. A toto je to, co já nechci, aby se stalo. Takže moje logika je taková, že to radši hodím generálovi, protože ten má šanci ho porazit. A velkou. Už mě chápete teďko? Tohle to je moje logika prostě, jo? Jako já chápu, že se říká volte srdcem, ale do prdele takhle to nefunguje prostě. No. Keby každý volí podle seba a komu verí a neriešil média a přesně toto lamentovány je o tom, kdo má šancu a nemá výsledky, by boli úplně jiné. No, jasně. No, takhle já přemýšlím. Tohle to je prostě debilní logika. Jo, a teďko jako jediný, co já k tomu řeknu, tak prostě pitomí je to, že asi máte se počkat třeba den před volbama a pak se rozhodnout. Pavel je prostě člověk, který do strany vstoupil, protože chtěl být v armádě. Táhnout se to s ním bude, protože mu to lidi jako ty budou furt předhazovat. Babišovo STB by mělo být taky jedno, pokud by bylo vše ostatní OK. No jasně. Samozřejmě. Vezmi si, kolik lidí muselo vstoupit do strany, aby mohli mít lepší práci nebo jejich děti lepší vzdělání. To neznamená, že s tím souhlasili. Nechci opakovat stejnou chybu jako s odsunem Němců s logikou, že každý Němec je nácek. Proč by Danuše neměla mít šanci proti Babišovi? Protože naprostá většina Čechů tak nechce mít za prezidentku ženskou. Tím bych začal. To není nic proti vám, holky. To je skurvená realita. A potom druhá věc je to, že Danuše není Čaputová. Ona není tak silný kandidát, aby dokázala prostě jakoby kontestit jedno z největších kriplů v Čechách, což je Babiš. Tak to prostě kurva je. Jo, a to opět, to není o tom, že takhle bych si to myslel já, takhle si to myslí většina boomerů, který volají. Opět prostě realita, jo. No. Děkuji, Robiči. Nejlepší bylo, kdyby to byla Danuše versus Pavel. Člověče, souhlasím, kdyby to bylo kámo Danuše versus Pavel, tak myslím, že bychom byli všichni spokojení. Oni oba dva mají svoje problémy, mají svoji debilní minulost prostě, oba dva udělali velikou chybu, ale oba dva mají jakoby nějakou propozici a funkčnost prostě. A pak by se kámo rozbít držky prostě, jo. A kámo, byly by z toho výborný videa, ty krávo. Já už úplně vidím generál, jak používá TikTok prostě, jo. To by bylo úplně Pustí perfektní, ale... Počujeme. Jakoby je to otázka, jak by to pak dopadlo. No. Nevolte srdcem. Já si dal k večeři čínský nudle, protože jsem je chtěl a teď mám sračku. Volte rozumem. PS, koukl jsem se na volební průzkum, nevíš, jak emigrovat ve 14. Někdy správný názor. Kdo se ptal na tvůj názor? Všichni chceme anketu. Je tady Bahomar? Kotík je schopný. Kotíku, prosím tě, udělej prosím tě na Stropoolu anketu. Mě zajímá, jak to vnímá chat. Kdyby nebylo Babiše, tak je tahle volba hned o něčem jiném. Jeno. Babiš je člověk,
který tuhle zemi rozděluje snad nejvíc ze všech politiků v poslední době. Kdyby nebylo jeho a volby proti němu, hned by se volilo srdcem líp. Jako já to řeknu naprosto férově, já bych v top 2 chtěl být generála a Fischera. A to by najednou prostě byly úplně jako jiný diskuze. Úplně na jiném levelu, velice jakoby stručně, solidně. Každý má úplně jako jinou expertízu, každý se orientuje na něco úplně jiného, ale oba dva chápou, že je potřeba přestat rozdělovat lidi a začít je spojovat. To bohatě stačí. A potom, hele, kámo, upřímně, jestli to vyhraje jeden nebo druhý. Fuck it, ty vole. V takovýhle moment prostě, jo. Ale to je takový, prostě takhle to bohužel jako, takhle bohužel jako realita nefunguje opět, jo. No. Takže prostě co k tomu jakoby říct, jo. Navádáš lidi a to je špatně, hashtag Babiš prezident. Kámo, já jsem dneska viděl komentáře pod svýma politickýma videama na YouTube a tam je to kámo Bašta 223 prostě. Jediný kandidát, jo. Jakože fakt je jakoby zajímavé, to jsou jako reální lidi, to jsou zase buti, tohleto, jo, normálně. Jako, u Bašty bych člověče se fakt možná jako obával toho, že se nedožije konce svýho mandátu. Opět, nic proti jeho názorům. A i Baštovi názory dávají občas hlavu a patu. Podobně jako u Hilšera a podobně jako u Karla. U Diviše. Ale prostě ten člověk je na to fakt seriózně moc starý. Ty potřebuješ být zdravý, energický člověk, který vede lidi. A prostě jinak to dopadne jak s Milošem. Toto už tady bylo. A už toho je, ty vole, fakt, už to bylo fakt dost. Jako no. Jo, přesně tak, jako nepotřebuješ kámo Bidena. Prostě potřebuješ někoho normální. Ty meč, ty tomu tak rozumíš. Máš místo mozku zpěva kostu. Ne, dovol. A ty pak dovol. Jsem generál speciální jednotky Kapa Brášek. Mám 13 chlapů čekajících na tvůj signál, abychom mohli smáznout Andreje Babiše z povrchu zemského. Bohužel máme jen praky a airsoftky, ale klidně ho tou plastovou zbraní umlátíme. Mrkni a vykonáme. Já řeknu XD. A tím to jakoby asi uzavřu. Máme to ještě nějaký chytrý komentáře v chatu k tomuhle tématu. Ve druhém kole půjdou lidi proti Babišovi a dají hlas tý, který by normálně nevolili. Hele, ale já si člověče fakt, hele, ale já se to nedokážu představit, jo. Představ si, že v top 2 máš Danuši a Babiše. Já nevěřím tomu, že by průměrný Čecháček dokázal volit pro Danuši. Já se to nedokážu představit, nedokážu prostě. Jako, bohužel jsem pracoval 12 let s lidma a bohužel vím, jak ty lidi přemýšlejí prostě. To prostě takhle to bohužel, jako, takhle to prostě bohužel nedopadne. A dokázal by si volit pro Babiše? Jako kdyby třeba top 2 byl třeba Bašta a Babiš, jo, myslíš? Jakože nějaký extrém, třeba tohoto typu. Přemýšlím. Když tak v chatu máš odkaz na tu anketu, děkuju. Normální přepni. Jsi viděl. Ale čověče, jako možná, že budu proti sobě, ale podle mě teda Andrej je poslední volba, no. V takovýhle moment třeba. Jakoby i za cenu toho, že by to byl nějaký úplně jakoby anální kandidát, tak si prostě jakoby nemyslím, že by to měl ten člověk kdy jakkoliv vyhrát, no. Ale to je jakoby fakt takový těžký, to se prostě ty vole vybíráš jakoby dva úplně jakoby absurdní kandidáty, no. Za mě výborná práce komentátora, to rozhodně, no. A pan Řezníček byl úplně perfektní, ty vole. Jakože, ona teda, by the way, i ta typka z Blesku byla perfektní. Jako já mám fakt pocit, že ty prezidentský debaty jsou úplně skvělý, teda. Jsem překvapený z toho strašně, jako no. Já jsem si myslel, že když lidi nebudou schopný volet Narodovou, že by volili Babiše v tom druhém kole? No jasně. Tak jsem to myslel. Jože, hele, opět, já ti opět řeknu průměrnýho Čecháčka, jo? Oni si podívají na ženskou, o který vědí, že teďko má nějaký hrozný kauzy a problémy a tak dále, kterým nerozumějí. A vedle toho mají Andreje. A oni Andreje znají. Oni vědí, co od něj mají očekávat. No a se špíči prostě, jo. A takhle bohužel přemýšlí jakoby průměrný český volič. Jo, proto jsou pořád v parlamentu a v senátu ty stejný kokoti a kokotky, teda krávy, a, že tam moc není, jako jo. A protože prostě lidi jakoby nevnímají tolik lidí, jo. Opět jakoby stejná situace. Jak pak vypadla anketa u mě v chatu? Tak, můžete chaty prosím odhlasovat všichni v tom stropoolu, děkuju. Já jsem pevně rozhodnutý, že budu volit Fischera, pokud by každý volil podle průzkumů, tak to rovnou můžeme zabalit. Bušvancerberg měl měsíc před volbami 6% v průzkumech.
Fischer na Hrad. Schwarzenberg měl 6% v průzkumech? What the fuck? Tam to bylo hrozně těsný, že jo? To je pravda, ty vole, no. Andrej na Pavla nic nemá, nemůže nadávat, že byl v KSČ. Že, jo, takhle, jakože kdyby jakoby Andrej vytáhnul na generála to, že byl v KSČ, tak na něj vytáhne, ty vole, jakoby generál Uno reverse card, kámo, ty vole, a jedem, prostě bomby. Jo, to je pravda, ty vole, ano. To by byla jakoby zajímavá debata, to rozhodně, jako. v ten moment, no. Jo, to je pravda. To není úplně jakoby realistický, ano. OK. Tak schválně, jak to tady dopadlo s tou anketou? Jako, víte, je zajímavý to, že to poměrně reflektuje poslední vývoj, jo? Toto to je kolik, to je třeba 1500 hlasů, jo? Tak, můžu tady prosím otázku na všechny, co chtějí volit Nerudovou. A jakoby váš take? Jestli se to chce někdo jako podělit. Já bych teď jenom to chtěl jako pochopit prostě, jo? Jo, 16 hlasů, pardon. Je to ženská, ok, dobře, dál. Nejvíc LGBT friendly, ok, rozumím. Já ji chci volit a nechápu proč. Perfektní, kámo. To je přesně to, co jsem potřeba vědět, tyhle, ano. A Brno. Ty, kámo, teda vás tady fakt jako není málo naprosto upřímně z těch menšin, teda. To jsem překvapený normálně. Wow. Není to proto, aby Danuše vyhrála, ale protože chce, aby to nevyhrál Babiš. Stejná situace teda. Spíš mi řekni, proč ne? No, protože ona není dost silný kandidát na to, aby to dokázala vyhrát. Tohle je prostě opět můj jako názor, no. Ale je? Není. Má vizi? No ale kámo, vizi mám i já, rozumíš? Když ti jakoby řeknu já, že budu mít vizi, že budu mít na konci roku vlasy, chápeš, tak takhle to jakoby nefunguje prostě jako v reálu opět, jo? Jako hele, teda já nevím, ale mi třeba přijde, že Danuše by byla třeba daleko lepší v parlamentu. Takový ten prostě člověk, který by jakoby odpracoval tu práci jako doslova na ploše, že jo? Za ty lidi, který reprezentuje. A pokud ona chce reprezentovat LGBT menšiny, lidi, kteří jsou postižení a tak dále, ať to klidně udělá. Máš místo mozku, to uděláš líp na ploše, než jako prezident. Myslete i na to, no. Ze všichni kandidaty budou sedět na Pražském hrade, jen Dekna bude sidlit v Brni, Babis na Bratislavském hrade a Basta v Kremlu v Putinové Danznu, kde mu bude lizat boty. Ježíš, kámo, že by Danuše vyhrála a řekla, takhle čuráci, už to bylo dost, vole, stěhuji se do Brna. A teďko najednou by se vylezli všichni Brňáci, ty vole, na internetu a řekli, a máte to čuráci, ty vole. To máte za těch 20 let, za 20 let s metrem, čuráci, vole. Vyhráli jsme. Doslova to řekla, ty kámo, kdyby tohleto měla Danuše ve volebním programu, tak věřím tomu, že by se, kámo, celý Brno a okolí spojilo. Prostě normálně by lidi řekli, hele, já jsem chtěl Baštu, nemůžu jinak. V takovýhle moment, jako jo. Ty vole. To by najednou bylo asi trošku něco jiného, jako no, ano. Najednou. Důvod hezky mluvila k LGBT nestačí, zákonodárná moc je než u prezidenta. Prezident má moc výkonnou, říkám to správně? Parlament je zákonodárný a senát a prezident je výkonný, že jo. Oni de facto jakoby krotějí vládu, že jo. Senát ne. Jo, takže i senát je zákonodárná moc. OK, v pořádku. No vidíš, tak zase to říkám špatně, ty jo. Prostě Fischer nebo ještě se rozhodnu. Jo, to je jaký cesta, ty v tomhle tom, no. Proč Diviš komentoval to, že se Petr Pavel dezertoval do té funkce v NATO? Já jsem to teda upřímně nepochopil, tohle. Je takový dost zvláštní, no. OK. Mám to ještě v chatu nějaký voliče Andreje, tak bych to chtěl pochopit akorát. Zdravím všechny, jsem z Vysočiny a říkám, že je tady kurevsky moc důchodců, takže vyhraje Babiš sry. No, to tak nějak očekáváme, no, v tomhle. Proč je u vás takový negativní postoj k euru? No, protože, no tak je to jakoby strašně jednoduchý, že jo? Aktuálně euro je úplně v prdeli jako měna. A ty nechceš prostě přijímat měnu v takovém stavu, v jakém teďko je, jo? Takže prostě doslova, i když prostě koruna aktuálně má problémy s inflací a ze spoustu dalších věcí, tak prostě tohleto je něco, co dělat nechceš, ty no. Ty tomu tak rozumíš? Máš místo mozku smyvat. A hlavně taky to vnímá jako negativně. Tak ve 12. století za vlády Přemyslovců by se dalo říct, že jsme měli 4 hlavní města, Prahu, Brno, Olomouc a Znojmo. Prosím tě, nemluv, kámo, o Olomouci, ty vole. To je rád, že je město, ty vole, že jo.
Já jsem rád, že o tom mluvíš, aspoň bude třeba volit víc mladých lidí. Hele, já si prostě myslím, že tohle je třeba nejlepší forma diskuze o politice. Na streamu prostě jakoby úplně máš instantní zpětnou vazbu. Perfektní za mě, jako v tom takovéhle případě. Tak se děkuju. Třeba, který jde chodní ven, hodnotí město. Kámo, já jsem v Olomouci měl takových pilenek, vole, drž píču. Doslova znám Olomouc líp než ty, vole. Šmarja, ty jo. A ještě ta Mirka má sestru, ty vole, s dětma. Bože můj, ano, znám celou republiku, vole. Jo, to je tohleto, ne, to pouštět nebudu. Já přemýšlím nad Babišem, protože už tomu to se v Čechách děje, tak ať je nějaká sranda. To je kámo hrozně divný názor, ty jo. Pavel je klidný, upřímný a prostě frajer, diplomata a potřebujeme. Hele, jako řeknu to opět, za mě jakoby generál Pavel je prostě výborná volba. Já nevím. Jsem pro, abychom znovu zavedli pražský groš, jáchymovský tolar a český dukát. Yes, nasrat na euro. Nasrat na euro, přesně tak. Hashtag nasrat na euro. Opět zpětně k Pavlovi, jo. A Pavel je přesně takový ten člověk, teď tam jsem hrdina, jako haha, myslím generála Pavla, že je to člověk, který vystupuje klidně a s respektem. A je to strašně příjemný slyšet a poslouchat a fungovat, jo. Kde já mám problém, tak je v tom, že mi prostě přijde, že ten člověk dělá zbytečně strašně moc PR okolo své kandidatury. A na základě toho podle mě bude mít strašně roztříštěný fokus ve své pozici prezidenta. Jo, na základě tohoto mi prostě přijde, že je lepší volba Fischer. Nicméně, jak už jsem říkal, podle mě obě dvě volby jsou za mě OK. A to je celý, to je prostě celý. Jo. Dokonce mám pocit, že není náhodou Fischer diplomat, jen tak mimochodem. Je, že jo? Je. Tak a jsme zase u toho, no prostě, takže prostě pořád se točíme v kruhu. V takovýhle prostě moment, jo. Hele, jakoby čete, sorry, jo. My si zítra koukáme, co zaklínače, dáme toto znova. Protože jestli zítra oni odsoudějí Babiše a odstoupil Středula, tak se kámo může ještě zítra stát totální virvál, ty vole. Ježíš, kámo, já už to úplně vidím, jak tady Andrej hodí tu rukavici a řekne, hele, mrdám na vás, hoďte to Boštovi. A teďko no, najednou ty si řekneš, kámo, stihuju se, ty vole. Tohle je prostě má česká suda s Baštou? To se dělá, doufám, za mě prdel, ne? Já mě nedopustím. To je starý tak 20 let, ne? No to je tak třeba 40, kámo. Dobrý večer, milí diváci, já vás vítám na světě. U dnešní debaty diskusního pořadu České televize. Já vítám u nás ve studiu pana Václava Klause, premiéra České vlády a předsedu Občanské demokratické strany. Dobrý večer. Dále pana Michaela Žantovského, předsedu Občanské demokratické aliance, potom pan Miloš Zeman, předseda parlamentu a České strany sociálně demokratické a jeho kamarád Jaroslav Bašta. Hezký dobrý večer. Dobrý poledne. Dobrý večer. Pánové, já jsem moc rád, že jste si našli chvilku a jeden jako druhý přišli dnes k nám do studia. Já musím říct, že jsem do posledních minut. Ježiška, ale on je úplně stejný, prostě to se děláte fakt prdel, normálně, co tohle zase... Velmi váhal, jestli se této debaty mám zúčastnit vůbec. Nebojte se, mi vás tady nou. Ještě jednou. Takovýhle debaty bych chtěl dneska, úplně stejný, také by ty debaty měly prostě vypadat. Ano. Kousneme, pane premiére. To řekněte opravdu nahlas. No budiš. Nebojte se! Takhle nahlas, v pořádku, jo? Fajn. Pánové, my jsme sem však dnes nepřišli křičet, spíše naopak. To znamená, že dnes si tady u nás ve studiu dáme pár minut takového diskusního lenošení. Já slovo lenošení, to si skoro zapíšu a budu... To si klidně napište, ale už... No, určitě. Já bych na to chtěl zareagovat. Pane Bašto, nekažte nám to hned na začátku. Pst. Já jsem ještě nedostal příležitost... Počkejte si na to, až to skončí. Pane Bašto, neslapte se. Tak. Pánové, máme dobrý čas. Ach jo, ty vole. Dejte pokoj, pane Zemane. Pardon.
Pane Božto, teď jste nám slíbil, že tady nebudete dneska prdět. To je smrtící koktejl. Není. To bylo opravdu smrt. Co to má být? No to je ta super debata na ČTčku. Nevidíš? ČT? Jsou tam prezidenti? Nevidím problém, kámo, jak by tady někde zatím. Smrtící koktejl, co jste tady předvedl? Fuj. Já se omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat podobným způsobem. No to snad pro boha už ne. Moment, já bych byl rád, kdybyste mě nechali domluvit. To totiž je otázka stylu. Já myslím, že jste spíš něco špatného zbaštil. Já si nevybírám partnery v televizní diskuzi a ani bych to nepokládal za správné. Já bych na to zareagoval, podívejte se, tady jsou... Ne, to už není potřeba reagovat, pane Bašto. Pšt. A poslední věta, vy jste pane ministerský předsedo, kráva. To jste to hezky shrnul dneska. Přátelé, naše debata... končí. Omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat. Pane Bašto, my už nebudeme tady reagovat na nic. Přátelé, náš čas naštěstí vypršel a já doufám, že příště se tady ve studiu sejdeme v lepší kondici, takže nashledanou. Ježiš, já mám, jak kurva chybí ten starý český humor, který měl ty vole nějaký žár a prostě, ach jo. V hitparádě i takových mutantů hraje Bašta ne jinou ligu, ale jiný sport. Kámo, to je tak legendární komentář tohle. Bože můj. Je to tak, přátelé, Bašta byl reakční kanál, než to bylo cool, ty vole. Moje mama se bojí, že když bude Petr Pavel prezidentem, tak bude vojna a válka. Ale já jsem se taky trochu zmatený, jakože proč se do prdele lidi spojují, jakoby lidi ve vojenských funkcích s tím, že bude automaticky válka, prostě jakoby... Dobře, takže to prostě, tam prostě nejde o to, že by to dávalo smysl. Tam jde o to, že ty lidi se to jakoby reálně stejně myslejí, prostě to je všechno. Je to tak, že jo? Je to prostě blbost, no. Protože komu chceš jít do války se Slovenskem? Ne, my chceme, až padne Rusko, tak si vzít Královec, že jo? Konecně, vole. Tak to je jakoby ten jediný moment, kdyby to mělo smysl, konečně teda zapojit armádu, vole, že jo, pořádně, jako. To je prostě naše, vole, už jako do hajzlu. Hele, teda člověče, strašně dobrá otázka byla, myslím, že od někoho z donátorů. Co bude dělat Andrej, když prohraje prezidentskou volbu? On doslova jako lídr opozice, tak jediný, co dělá, tak je to, že prostě tyko dělá prezidentskou kampaň. A to je všechno. Takže prostě tam je jedna jediná situace, tak je to, aby teda, že prostě buď by teda jakoby odstoupil a předal to svoje žezlo někomu jinému, pokud to jakoby je možný. A nebo prostě druhá varianta je to, že se pojede pořád svojí. Však on nemusí dělat nic v opozici. Nechápu, co by měl dělat. Aha. Opozice má držet v čeku aktuální vládu. Na základě toho, my je platíme z našich daní, aby dělali svoji práci. Velmi nerad to říkám, ale třeba zrovna v tomhle tom, jakoby Tomio a podobní kokoti dělají celkem dobrou práci. Jo, to nemá být jakoby o tom, že ty máš házet klacky pod nohy aktuální vládě, ty je máš kontestit a držet v čeku, aby tady nebyla prostě ty vole vláda jedné strany. Jako sorry, pokud si myslíš cokoliv jinýho, tak prostě to je špatně. Jakoby i to, že jsi v opozici, tak prostě pořád je jakoby nějaká placená funkce, že jo. Ještě Andrej neskusil stát se senátorem. Volby budou 2024, takže bych se ani nedivil. Tyhle, tam jakdy prostě si... problém je v tom, že jsi strašně v pozadí. Senát je opět takový kontrolní orgán, prostě no. Doslova jako... 24. Doslova, že... má soud? No počkej, ne, nemá soud, vole. Soud je zítra vyřešený, pokud vím teda. Kdyby se stal Babiš prezidentem, tak mu ta podmínka se pozastaví. No, já to chápu správně, takže prezident má prostě imunitu. No, ona bude promlčená, ne? Já si myslím, že on prostě, kdyby teda při nejhorším po 10 letech jako skončil, tak nemá žádnou podmínku. Jo, takhle, pravda. No, jo. A nebo si dá milost. Zítra není day off, hele, já nemůžu mít zítra day off. Nemůžu, protože se řeší volby a lidi zajímají volby a já potřebuji peníze. Teda, potřebuji diváky. No, to je to samý, prostě chápeš. Aha. No. Mně třeba u Petra Pavla přijde divný, že on má na otázky většinou více názorů, aby se zalíbil co nejvíc lidem. No a člověče, to je přesně názor, který já mám na Danuši. Že no, ona podle mě nemá, ona podle mě nemá konzistentní názor, ale říká každému něco úplně jiného. Jo, jako teda u Pavla, já to nejsem schopný jako vykontestit. Mně prostě přijde, že on se snaží
diplomaticky odpovědět lidem takovou tu klasickou jakoby normální cestou, že prostě musíme být všichni spolu, my to zvládneme, bude to v pohodě a tak.